So, einen gesegneten Abend wünsche ich euch. Přeji vám požehnaný večer. Wir haben diese Tage das Thema Leben in Harmonie mit Gott integriert in Gottes Plan. V těchto dnech se věnujeme tématu žít v harmonii s Bohem a být zapojeni do Božího plánu. Und wir haben festgestellt, Gott integriert uns in seine Werke. A my jsme zjistili, že Bůh nás zapojuje do svého díla. Wir haben das Beispiel die Speisung der 5000 angesehen. Dívali jsme se na ten příklad nasycení 5000. Und heute Morgen haben wir mal gesehen, was Glaube mit uns macht. A dnes dopoledne jsme mohli vidět, co s námi víra dělá. Und was das mit Freude und Dankbarkeit zu tun hat. A co to má společného s radostí a vděčností. Und mit dieser positiven Verpflichtung. A jakou to má souvislost s pozitivním závazkem. Nicht? Wahrer Glaube ändert unsere Postoj. Pravá víra mění náš postoj. Das ist wichtig. To je důležité. Das ist entscheidend, um in Gottes Plan integriert zu leben. A je to důležité k tomu, abychom žili zapojení v Božím plánu. Aber ale zentral wichtig ist ja die persönliche Beziehung zu Gott. Centrálně důležité je náš osobní vztah k Bohu. Jesus starb für uns, damit wir in Harmonie mit Gott kommen. Ježíš za nás zemřel, abychom mohli vstoupit do harmonie s Bohem. Wir lesen mal einen Bibelvers. Přečteme si biblický verš. 2. Petrus 3:18. 2. Petrova 3:18. 1. Petrus 3:18. 1. Petrova 3:18. A tam je napsáno, vždyť Kristus dal svůj život jednou provždy za hříchy, spravedlivý za nespravedlivé, aby nás přivedl k Bohu. Byl usmrcen v těle. Hier steht, der Gerechte starb für die Ungerechten. A tam je napsáno, spravedlivý zemřel za nespravedlivé. Um uns zu Gott zu führen. Aby nás přivedl k Bohu. Das heißt, wenn wir dem Evangelium glauben, to znamená, když věříme Evangeliu, dann kehren wir ja zu Gott um. Tak se k Bohu obracíme. Jesus sagt, ich bin der Weg zum Vater. A Ježíš řekl, já jsem ta cesta k Otci. Und das ist ja das Ziel. A to je ten cíl, dass wir in Harmonie mit Gott kommen. Abychom vstoupili do harmonie s Bohem. Das heißt, es passiert viel mehr in uns als nur Freude und Dankbarkeit. Takže v nás vzniká víc než jenom radost a vděčnost, sondern die Verheißungen Jesu gehen ja an uns in Erfüllung. Ale naplňují se v nás také Ježíšova zaslíbení. Der Heilige Geist kommt in uns wohnen. Duch svatý do nás sestupuje a přebývá v nás. Wir bekommen Vergebung. Získáváme odpuštění. Wir werden Gottes Kinder. Stáváme se Božími dětmi. Und all diese Dinge sind ja entscheidend. A všechny tyto věci jsou rozhodující. Dass wir neue Menschen werden. Aby se z nás stali noví lidé. Und dass wir zu wahren Überzeugungen kommen. A abychom získali správná přesvědčení. Deswegen schreibt Paulus in Epheser. Proto apoštol Pavel píše v listu Efeským. Wir wollen das noch mal lesen, was wir heute Morgen gelesen haben, von 8 bis 10. Přečteme si ty verše s Efeským 2. kapitoly 8 až 10. Tam je napsáno, milosti tedy jste spasení skrze víru, spasení není z vás, je to Boží dar, není z vašich skutků, takže se nikdo nemůže chlubit, jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Schaut, hier steht, wenn wir zum Glauben kommen, podívejte, tady je napsáno, že když uvěříme, dann ist Christus in uns am Werk. Pracuje v nás Kristus. Schon durch die Bekehrung, durch die Wiedergeburt werden wir zu neuen Menschen. Už díky obrácení a znovu zrození se z nás stávají noví lidé. Christus ist in uns am Werk. Kristus v nás působí. Schon bevor wir zum Glauben kommen. Ještě dřív než uvěříme. Denn arbeitet ja an uns durch das Wort. Protože on na nás pracuje svým slovem. Er will uns ja überzeugen von seiner Liebe. Chce nás přesvědčit o své lásce. Und er will ja in uns den Wunsch erzeugen, dass wir in Harmonie mit Gott leben wollen. A chce v nás vyvolat i to přání, abychom s ním žili v harmonii.
Aber wenn wir uns für ein Leben mit Gott entscheiden, ale pokud se rozhodneme pro život s Bohem, dann sind wir natürlich bewusst und aktiv an diesem Leben mit Gott beteiligt. Tak se vědomě a s rozhodnutí podílíme na tomto životě s Bohem. Und jetzt sagt uns Paulus, es gibt hier zwei Werke. A Pavel nám tady říká, že existují dvě díla. Das eine Werk, das sind die Werke, die Gott vorbereitet hat für uns. Jedno jsou, je dílo, které pro nás Kristus připravil. Da können wir mit Gottes Möglichkeiten und Fähigkeiten rechnen. A tam můžeme počítat s božími možnostmi a schopnostmi. Gott überlässt uns doch nicht uns selber. Bůh nás nepřenechává jen našim možnostem. Es steht doch nirgendwo in der Bibel etwas wie dieses. V Biblii se nikde nedočteme něco takového. Jetzt bin ich am Kreuz für euch gestorben. Teď jsem za vás umřel na kříži. Jetzt seht zu, wie ihr weitermacht. Takže je to teďkom na vás, abyste to táhli dál. Das ist jetzt euer Job. Teď už je to vaše práce. Denkt euch was aus. Něco si vymyslete. Das steht da nicht in der Bibel. Tohle v Biblii není. Sondern von Anfang bis Ende sehen wir, dass Gott aktiv handelt. Ale od počátku až do konce vidíme, že Bůh aktivně jedná. Und Menschen in seine Pläne integriert. A zapojuje lidi do svých plánů. Nimm zum Beispiel Elia. Vezměte si například Eliáše. Als Kind war ich fasziniert von Elia. Jako dítě jsem byl fascinován jeho příběhem. Das war so ein geistlicher Superman für mich. Pro mě to byl takový duchovní Superman. Nicht? Der betete und da kam Feuer vom Himmel. Že modlil se a z nebe se stoupil oheň. Da war wenigstens Action mal im Gottesdienst. No, při něm minimálně při bohoslužbách to byla akce. Ich dachte, das war so ein mit geistlicher Energie geladener Mann. A já jsem si říkal, to byl takový člověk nabitý duchovní energií. Aber so war das doch nicht. Ale takhle to nebylo. Es war ja Gottes Plan. To byl Boží plán. Und es war Gottes Handeln. A bylo to Boží jednání. Es war ja nicht Elias Idee, erst eine Hungersnot und dann Feuer vom Himmel und dann Regen. To nebyl Eliášův nápad, že si vymyslel 3 roky sucha, potom oheň z nebe a potom přijde déšť. Es war ja nicht so, dass Elia betet. Nebylo to tak, že by se Eliáš modlil. Gott, ich habe eine Idee. Bože, mám nápad. Hunger, Feuer, Regen. Hlad, oheň, déšť. Und Gott sagt, a Bůh řekne, Mensch, gut, dass ich dich hab, weil ich wusste nicht mehr weiter. No, řekl, člověče, ještě že tě mám, já bych nevěděl, jak dál. Aber so war das ja nicht. Ale takhle to nebylo. Sondern Gott hatte einen Plan. Ale Bůh tady měl svůj plán. Er kann über das Wetter bestimmen. On je ten, kdo je schopen měnit počasí. Und er integrierte Elia. A zapojil Eliáše. Und so ging Elia zu dem König. A tak šel Eliáš za králem. Und sagte nur ein paar Sätze. A řekl jen pár vět. Und dann ging er 3 Jahre zu einer Witwe. A potom na 3 roky šel k jedné vdově. Der hat 3 Jahre gar nichts gemacht. 3 roky nedělal vůbec nic. Das würden wir nicht mal aushalten. To někteří z nás by nevydrželi. Und dann ging er wieder los. A potom zase to dalo do pohybu. Eigentlich ist Elia der totale Langweiler. Vlastně Eliáš, ten jeho život je velmi nudný. Ja? Gott ist es, der diese Dinge tut. Bůh je ten, kdo ty věci dělá. Und er lässt uns daran teilhaben. A dovoluje nám, abychom se na nich podíleli. Und das sind Werke, in die Gott uns integriert. A to je dílo, do kterého nás Bůh zapojuje. Genauso war es mit den Evangelisationen hier in Tschechien. A podobně to bylo i s tou evangelizací tady v Čechách. Auf so eine Idee komme doch ich nicht. A mě by tahle myšlenka rozhodně nenapadla. Und Geld hatte ich auch keins. A ne, na to jsem neměl ani peníze. Und offene Türen hatte ich auch nicht. Stejně tak jsem neměl otevřené dveře. Aber Gott tut diese Dinge. Ale Bůh tyhle věci koná. Anhänger, Auto, Bücher. Zajistil. Přívěs, auto, knihy. Und dann das Wunder mit dieser Frau. Potom ten zázrak s tou ženou. Das sind Dinge, die können wir nicht tun. To jsou věci, které nejsme schopni udělat. In manche Dinge hatte Gott mich bewusst integriert. A do některých věcí mě Bůh vědomě zapojil. Ich wusste, ich werde das Geld auf dem Missionstag bekommen. Já jsem věděl, že ty peníze na tom misijním dnu dostanu. Aber dass Gott ein Wunder tut mit dieser Frau, ahnte ich nicht. Ale to, že Bůh udělá zázrak s touhle ženou na náměstí, to jsem netušil. Und da seht ihr, Gott tut mehr
als wir bitten und verstehen. A tady vidíme, že Bůh dělá víc, než oč prosíme a čemu rozumíme. Das ist das, was Paulus auch im Epheserbrief schreibt. A to je také to, co Pavel píše v listu Efeským. Dass Gott mehr tut, als wir bitten und verstehen. To, že Bůh dělá víc, než oč prosíme a čemu rozumíme. Weiß bloß nicht gerade den Vers, wo steht. Vielleicht findet es einer. Je to někde ve Ich hab's 3:20. Je to 3. kapitola 20. verš. Tomu pak, který působením své moci mezi námi může učinit neskonale víc, než zač prosíme a co si dovedeme představit. Das heißt, Gott tut sogar mehr, als wir verstehen und bitten. Bůh dělá víc, než co si dokážeme představit, ale zač prosíme. Gott tut heute auch noch Wunder. I dnes Bůh koná zázraky. Und wir dürfen dabei sein. A my smíme být u toho. Jetzt gibt es aber ein Problem. Ale tady je jeden problém. Und das liegt in uns. A ten leží v nás. Wir wollen immer sofort in diese Dimension. My chceme rychle do téhle dimenze. Wir wollen die Wunder erleben. Chceme prožít ty zázraky. Aber wir übersehen oft das erste Werk. Ale často přehlížíme to první dílo. Paulus sagt, denn wir sind sein Werk geschaffen in Christus Jesus. Protože tam je v tom 10. verši řečeno, jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvoření. Und dann sagt er, es gibt vorbereitete Werke. A potom říká, že existují skutky, které nám Bůh připravil. V němčině je obojí Werke, dílo, neboli skutky. Das sind also zwei verschiedene Werke. Tady jsou dvě díla. Aber die gehören zusammen. Ale oni patří dohromady. Ich möchte euch das mit einem Beispiel erklären. Rád bych vám to vyprávěl na jednom příběhu. Stellt euch das Rad von einem Fahrrad vor. Představte si kolo z bicyklu. Das besteht aus zwei Teilen. To kolo sestává z dvou dílů. Zwei runde Teile. Dva kulaté díly. Wenn eure Räder so aussehen, dann habt ihr ein Problem. Pokud vaše kola vypadají takhle, tak máte problém. Ja. Das eine Teil besteht aus Aluminium. Ta jedna část je z hliníku. Oder Eisen. Nebo z železa. Das andere besteht aus Gummi. Ta druhá část je z gumy. Ja? Diese beiden Teile gehören ineinander. A tyhle dva díly patří k sobě. Ja? Ihr habt schon mal so ein Rad gesehen, ja? Už jste viděli takové kolo. So, das sind zwei verschiedene Teile, die ineinander gehören. To jsou dva díly, které patří k sobě. Hier ist Gummi. Tady je plášť, gumový. Das ist Aluminium oder Eisen. A tady máme ráfek a nebo železo. Wenn du nur das Gummi hättest, pokud máte pouze plášť, dann hast du keine Stabilität. Tak nemáte stabilitu. Du kannst du nicht fahren. Na tom rozhodně neodjedete. Wenn du nur das Aluminium hast, pokud máte jenom ten ráfek, kommst du auch nicht voran. Tak se taky daleko nedostanete. Wir brauchen beides. Potřebujeme obojí. Und genauso ist es mit diesen beiden Werken Gottes. A stejně tak je tomu i s těmi dvěma božími díly. Die gehören ineinander. Oni patří k sobě. Aber wir wollen sie mal getrennt betrachten. Ale teď se na ně podíváme jedno po druhé. Schaut, hier bei der Felge gibt es eine Achse. Tady u těch špic existuje střed. Und Speichen. Ráfek, špice a střed. Das ist dazu da, damit das Rad rund läuft und stabil ist. Ten střed je tam proto, aby to bylo kulaté a aby to bylo stabilní. Und die Achse muss natürlich in der Mitte sein. A ten střed musí být uprostřed. Und genau so ist es mit Christus. A stejně tak je to i s Kristem. Christus muss im Zentrum unseres Lebens sein. Kristus musí být v centru našeho života. Stellt euch vor, die Achse wäre irgendwo woanders, zum Beispiel hier oder da. Představte si, že ten střed by byl někde jinde, tady nebo tady. Dann eierst du durch die Gegend. No tak potom se to rozpadne celé. Du kommst nicht voran. Jo, takhle se dál nedostanete. Ich war mal in so einem Freizeitpark. Jsem byl v jednom zábavním parku. Da hatten die solche Fahrräder. A oni tam měli taková kola. Da war die Achse nicht im Zentrum. A ten střed nebyl uprostřed. Das war ein Spaß. To byla legrace. Ja, wir sind durch die Gegend geeiert wie blöd.
My jsme jeli tam okolo jak střelení. Aber im echten Leben taugt das nicht. Ale ve skutečném životě s tím se moc daleko nedostanete. Das heißt, Gott arbeitet ständig daran, dass Christus im Zentrum ist unseres Lebens. To znamená, Bůh stále pracuje na tom, aby Kristus byl v centru našeho života. Sonst können wir nicht in Harmonie mit Gott leben. Jinak nemůžeme s Bohem žít v harmonii. Und wir können auch nicht integriert in Gottes Plan handeln. A nemůžeme také jednat tak, že budeme zapojeni do Božího díla. Das ist völlig klar. To je jasné. Und genauso ist es mit den Speichen. A podobné je to i s těmi špicemi. Die müssen stabil sein. Musí být stabilní. Stellt euch vor, die Speichen sind kaputt. Když vám odejdou špice. Das habe ich auch schon gehabt. To už jsem taky měl. Ja, dann bricht das Rad zusammen. Tak se vám to kolo rozpadne. Genauso ist es in unserem Leben. A přesně tak je to i v našem životě. Diese Speichen sind verschiedene Punkte. Ty špice, to jsou různé body. Und Gott arbeitet daran, dass wir an diesen Punkten stabil werden. A Bůh pracuje na tom, abychom v těchto bodech byli stabilní. Das ist zum Beispiel in der Wahrheit leben. To je například v životě pravdy. Es gibt so viele Wahrheiten. Existuje mnoho pravd. Und noch viel mehr Lügen. A ještě víc lží. Und wir sind oft völlig verseucht mit irgendwelchen Lügen. A my jsme často zaplaveni těmi lživými výroky. Das kann konkrete Falschmeinungen über Gott sein. A to mohou být nesprávné představy o Bohu. Oder über geistliche Dinge. Nebo o duchovních věcech. Aber das können auch Lügen über uns selber sein. Ale mohou to být lži o nás samotných. Ich kann nichts. Nic neumím. Keiner braucht mich. Nikdo mě nepotřebuje. Keiner liebt mich. Nikdo mě nemiluje. Es sind so viele Lügen in unserem Kopf. V naší hlavě může být spousta lží. Und Gott will uns in die Wahrheit führen. A Bůh nás chce vést k pravdě. Es ist ja klar, dass wir umso besser in Gottes Werken handeln können, wenn wir in der Wahrheit leben. A je jasné, že o to lépe můžeme být zapojeni do Božího díla, žijeme-li v pravdě. Sonst besteht die Gefahr, dass wir den Menschen um uns herum etwas Falsches vermitteln. Protože jinak je v tom nebezpečí, že lidem kolem nás prostředkujeme něco nesprávného. Und wenn wir so leben, dann würde Gott sich ein Eigentor schießen, wenn er uns in seine Werke integriert. A když takhle budeme žít, tak by si Bůh střelil vlastní gol, kdyby nás zapojil do svého díla. Das heißt, Gott arbeitet daran, dass wir in der Wahrheit leben. To znamená, Bůh pracuje na tom, abychom žili v pravdě. Das bedeutet aber auch, dass wir die richtigen Prioritäten im Leben finden. To však znamená také to, že v životě najdeme ty správné priority. Ja, merkt euch das. Wahrheit, Prioritäten. Zapamatujte si to. Pravdy, priority. Was ist wichtig, was ist unwichtig? Co je důležité a co důležité není? Was ist Gott wichtig? Co je důležité pro Boha? Was ist wichtig für die Menschen da draußen? Co je důležité pro lidi venku? Das ist oft auf Kollisionskurs mit dem, was uns wichtig ist. A to je často v kolizi s tím, co je pro nás důležité. Oft wollen wir uns nur selber darstellen. Často chceme vystavovat sami sebe. Und selber wichtig machen. Udělat ze sebe důležité lidi. Viele Menschen tun gute Dinge. Mnozí lidé dělají dobré věci. Aber sie tun es aus Egoismus. Ale dělají je z egoismu. Gott arbeitet also auch an unseren Werten. To znamená, Bůh pracuje i na našich hodnotách. Ja, was ist richtig, was ist falsch? Co je správné a co je nesprávné? Da muss Gott uns in Ordnung bringen. A tam v nás Bůh musí udělat pořádek. Ja? Das hat auch mit moralischen Dingen zu tun. To má co dočinění s morálkou. Gott will, dass wir in Harmonie mit ihm leben. Bůh chce, abychom s ním žili v harmonii. Das hat auch etwas zu tun mit seinem Gesetz. A to má co dočinění s jeho zákonem. Und das reicht es nicht, dass wir es nicht tun. A tam nestačí, že něco neděláme. Schon im Gesetz ist ja vieles negativ formuliert. Podívejte, zákony jsou často formulovány negativně. Du sollst nicht lügen. Nebudeš lhát. Du sollst nicht stehlen. Nebudeš krást. Manche denken, wenn ich also nicht lüge und nicht stehle, dann ist das was Besonderes. A někteří si říkají, takže když nelžu a nekradu, tak je to něco mimořádného. Aber das ist gar nichts Besonderes. Ale to není vůbec mimořádné. Das ist das Minimum. To je to minimum. Wir müssen feststellen, wie hat denn Christus das Gesetz erfüllt?
Musíme pochopit, jak Ježíš Kristus naplňoval zákon. Da war es nicht genug, nicht zu lügen und nicht zu stehlen. Pro něho nebylo dost nekrást a nelhat. Sondern Jesus sagte die Wahrheit. Ale Ježíš říkal pravdu. Und er gab. A dával. Er gab seine Zeit. Dával svůj čas. Seine Aufmerksamkeit. Svou pozornost. Seine Liebe. Svou lásku. Vergebung. Odpuštění. Hilfe. Pomoc. Trost. Útěchu. Er gab. Dával. Und wir müssen lernen, aus Gottes Fülle das Gesetz zu erfüllen. A my se musíme naučit z Boží plnosti naplňovat zákon. Das Gesetz erfüllen ist viel, viel mehr als all diese Dinge nicht zu tun. Naplňovat Boží zákon je mnohem víc, než jenom některé věci nedělat. Schaut, so ist es auch mit dem Sabbat. Podívejte, stejné je to i se sobotou. Viele denken, sie tun was Besonderes, wenn sie am Sabbat nicht arbeiten. Mnozí si myslí, že dělají něco mimořádného, když v sobotu nepracují. Aber das ist ja nicht das Ziel. Ale to není cíl. Sondern wir brauchen wieder Jesus, um zu sehen, wie erfüllt man den Sabbat mit Leben. Ale my potřebujeme Ježíše, abychom viděli, jak živě naplnit sobotu. Was tat Jesus? Co dělal Ježíš? Nicht? Er war ein Segen für andere Menschen. Byl požehnáním pro druhé lidi. Aus der Fülle Gottes diente er anderen. Z Boží plnosti dával jiným. Und dem war nie langweilig. A pro ně, ho to nikdy nenudilo. Und so viele, die schauen den ganzen Sabbat auf die Uhr. A kolik lidí je, kteří se dívají v sobotu na hodinky? Sie würden das nie sagen. A nikdy by to neřekli. Aber in Wahrheit ist das für sie der langweiligste Tag in der Woche. A ve skutečnosti je to pro ně ten nejnudnější den v týdnu. Sie empfinden es als Last. A vnímají to jako něco tíživého. Weil sie das und das und das nicht tun dürfen. Protože to a to a to nesmí dělat. Dabei will Gott uns erfüllen. A přitom nás Bůh chce naplnit. So dass wir für andere Menschen ein Segen sind. Abychom byli požehnáním pro druhé lidi. Und dass wir es bewusst erfahren, was für ein sinnvolles Leben wir haben. Abychom si uvědomili a zakusili, jaký smysluplný život máme. Wie wertvoll wir sind. Jakou hodnotu máme. Im Dienst für Gott. Ve službě pro Boha. Für andere Menschen. Pro jiné lidi. Es macht Freude, anderen Menschen eine Freude zu machen. Nám samým to dělá radost, když můžeme někomu udělat radost. Und es sollte unser Ziel sein, Gott glücklich zu machen. A naším cílem by mělo být, abychom Boha udělali šťastnými. Paulus sagt mehrere Male, wir tun das, was Gott wohlgefällig ist. Pavel několikrát říká, činíme to, co se Bohu líbí. Das sollte uns eine Freude sein, Gott glücklich zu machen. A mělo by to být pro nás radostí, abychom Bohu dělali radost. Und das können wir erleben. A to můžeme prožít. Es geht ja darum, dass wir ein Leben im Geist führen. Jde o to, abychom vedli život v duchu. Nicht nur ein Leben mit Wissen. Nejenom život s věděním. Sondern wirklich in Harmonie mit Gott. Ale skutečně v harmonii s Bohem. Und wir können Gott glücklich machen. A potom můžeme Bohu dělat radost. Ich habe das mal erlebt. Jednou jsem to prožil. Das war das erste Mal, wo ich das bewusst erlebt habe. A bylo to poprvé, kdy jsem to takhle uvědomil. Das war so, dass ich auf einem Pfadfinderlager war. Byl jsem na jednom pathfinderském táboře. Da waren wir schon erwachsen. Už jsme byli dospělí. Und wir standen am Feuer und haben über alte Geschichten geredet. Seděli jsme u ohně a vykládali jsme si ty staré zážitky. Und so ein paar Freunde fingen an, die alten Geschichten auszugraben. A pár kamarádů začalo vzpomínat to, co jsme kdysi dělali. Erinnert ihr euch daran? A vzpomínáte si na to? Alle haben gelacht. A všichni se smáli. Und plötzlich sagt einer, hey, erinnert ihr euch da an den 1. Mai? A potom jeden říká, vzpomínáte si na ten 1. Mai? Da hatten wir die Erdsäcke von einer Gärtnerei aufgerissen. Tak jsme tam, tenkrát jsme roztrhali pytle u jednoho zahradnictví s hlinou. Und die ganze Erde auf die Straße gekippt. A rozsypali tam všude po ulici. Was für eine Sauerei. Jo, to tam byl binec. Am 1. Mai, da machen viele Deutsche solche Späße. Jo, na 1. Maje Němci dělají takové vytržnosti trochu. Hängen die Gartentore aus und tragen sie weg oder jo, odnesou vám branku od plotu a takové. Ja. Für uns war das früher Spaß. Jo, my jsme to dělali jakoby z legrace. Und alle lachen dort am Lagerfeuer. A všichni jsme se tam smáli u toho ohně. Und plötzlich sagt Gottes Geist zu mir, da hast du noch eine Rechnung zu begleichen. A Duch svatý mi říká, no ale to bys měl zaplatit.
Und das war so deutlich für mich, dass es mir völlig klar war, die anderen mussten das auch so verstanden haben. Ale mi to najednou bylo tak jasné, že jsem si říkal, no, ti ostatní by tomu taky měli takhle rozumět. Aber ich merkte sofort, so wie die lachen, ne. Ale to, jak se smáli, tak jsem pochopil, že oni to nechápou. Ich war völlig geschockt. Já jsem byl v šoku. Und ich bin weggegangen vom Feuer. Tak jsem odešel od ohně. Und hab gebetet. A modlil jsem se. Da sage ich, Jesus, das ist unfair. A říkám, pane Ježíši, ale to není fair. Ich war ja nicht der Einzige. Já jsem tam nebyl sám. Und warum soll ich das jetzt zahlen? Proč já bych to teďko měl všechno platit? Grad ich. A zrovna já. Ich lebe ja von Spenden. Já žiju teďko z příspěvku. Hilft nichts diskutieren mit Gott. A s Bohem nepomůže diskutovat. Also habe ich immer mal gesagt, gut, ich mach's. Tak jsem nakonec říkal, řekl, dobře, udělám to. Was für ein Elend. Jo, jaký jsem chudák. Und ich hatte sogar noch ein geistliches Argument. Měl jsem dokonce ještě jeden duchovní argument. Ich habe gesagt, Jesus, mittlerweile weiß ja jeder dort im Ort, dass ich Christ bin. Ježíši, mimochodem, všichni tam na tom místě vědí, že jsem křesťan. Das schadet deiner Sache nur. To tvé věci jenom bude škodit. Wenn da rauskommt, was ich gemacht habe. Když se přijde na to, co jsem udělal. Ja, so heilig sind wir. Ja. Takový svatí někdy jsme. Es ist in Wahrheit genau andersherum. Ja, ve skutečnosti to je přesně naopak. Es ist nur ein Gewinn, wenn wir unsere Sachen in Ordnung bringen. Protože to je jenom zisk, když své věci dáme do pořádku. Aber so weit muss man erstmal kommen. Ale tak daleko člověk musí dojít. Ich habe also gebetet. Takže jsem se modlil. Und der Herr hat mir wirklich die Kraft gegeben. A pán mi skutečně dal sílu. Also bin ich in das Geschäft. Takže jsem šel do toho obchodu, do toho zahradnictví. Und habe gesagt, ich will die Erzsäcke zahlen. A říkám, rád bych zaplatil ty pytle s hlinou. Das war schon 10 Jahre her. A to už bylo po 10 letech. Und die Frau wusste gar nichts. A ta žena nic nevěděla. Die sagte, ich hatte damals das Geschäft nicht. A říká, tehdy jsem tenhle obchod ještě neměla. Aber sie kennt die Besitzerin von früher. Ale zná tu majitelku z dřívějška. A dachte ich auch das noch, ja. Jsem si říkal, no to ještě. A sagt sie, aber warum kommen Sie jetzt? A říká, prosím vás, proč jste přišel teďkom? Und das ist der Moment. A to je ten okamžik. Dass man sagen kann, Jesus hat mein Leben verändert. Kdy můžete říct, Ježíš můj život změnil. Und ich möchte das wieder gut machen. A rád bych to napravil. Das ist eine Kleinigkeit, die wir weitergeben können. To je maličkost, kterou můžeme poslat dál. Die hat mich mit offenem Mund angeguckt. Ta se na mě dívala s otevřenou pusou. Aha. Dann habe ich also gezahlt. Tak jsem zaplatil. Und bin rausgegangen. A šel jsem ven. Leute, in dem Moment war ich so glücklich wie noch nie zuvor. A lidi, v ten okamžik jsem byl tak šťastný jako nikdy předtím. Ich kann das gar nicht beschreiben. Vůbec to nedokáži popsat. Das ist eine geistliche Realität. To je duchovní realita. Wenn Gott strahlt. Když Bůh září. Schaut, wenn Plutonium strahlt, ist das auch real. Když Plutonium září, je to také reálné. Und wenn eine Lampe strahlt, auch. Když září lampa, je to také reálné. Und wenn ein Mensch strahlt, ist das auch real. Když člověk září, je to také reálné. Und wenn Gott sich freut, dann können wir das erleben. Když se Bůh raduje, můžeme to prožít. Gott hat sich gefreut. Bůh se radoval. Und das spürt man. A to člověk cítí. Was für ein Glück. Jaké štěstí. Schaut, mit Gott zu leben, das geht bis in die Emotionen. Žít s Bohem, to zasahuje i emoce. Die Möglichkeit habe ich immer wieder gehabt. Tu možnost jsem měl potom opakovaně. Stand vor einiger Zeit im Burger King. Před nějakou dobou jsem byl u Burger Kinga. Und hat mir so eine Kassiererin zu viel Geld zurückgegeben. A ta pokladní mi vydala příliš hodně peněz. No was macht man da? Co člověk udělá? Echt? Ich hab's ja zurückgegeben. Dal jsem jí to zpátky. Ich hab ihr gesagt, wollen Sie mich betrügen oder was? A říkám, chcete mě podvést? Und die war erschrocken. Se zlekla? Sag ich, Sie haben mir zu viel gegeben. Říkám, dala jste mi víc. Sag ich, das können Sie mit mir nicht machen. To se mnou nemůžete dělat. Hä? Sagt sie, ein ehrlicher Kunde. Ja, poctivý zákazník. Dann sage ich, ja, sage ich. Wer mit Jesus lebt, sage ich, der hat's gut. Kdo žije s Ježíšem, ten to má dobré. Ja? Manchmal können wir ein kleines Zeugnis geben. Někdy stačí dát malé svědectví. Dass die Menschen sehen, es gibt aufrichtigen Glauben. Aby lidé viděli, že existují upřímní věřící. Oft
tun wir diese aufrichtigen Dinge, často děláme tyhle upřímné věci, aber wir getrauen uns nicht, das Bekenntnis zu geben. Ale neodvážíme se vydat při tom svědectví. Nicht? Weil wir sagen oft in der Kirche, ja, man soll durch die Taten und nicht so viel durch die Worte. Jo, protože ve sboru se říká, ne tolik slovy, ale spíš těmi činy bychom to měli dosvědčovat. Ja, das kann sein, wenn man in der Nachbarschaft ist, man muss aufpassen, dass man nicht zu viel sagt. Jasně, když máme sousedy, tak musíme dávat pozor na to, ať pořád o tom nemluvíme. Dass man den Leuten nicht auf die Nerven geht damit. Aby jsme s tím nešli těm lidem na nervy. Aber manchen Menschen begegnest du nur einmal. Ale některé lidi potkáte jenom jednou. Und da ist es angebracht, klar zu sagen, was Sache ist. A tam je to vhodné říct na rovinu, proč. Das heißt, Gott bringt uns in Gelegenheiten. To znamená, Bůh nás přivádí do příležitosti. Das fängt aber da an, wo unser Leben verändert. Ale to se stává tam, kde se náš život mění. Schaut, wir wollen immer gleich in die großen Werke. Podívejte, my bychom hnedka rádi do těch velkých, do toho velkého díla. Ich erinnere mich, wie ich früher auf der Bibelschule war. Pamatuji si, když jsem byl dřív na biblické škole. Und ich habe gebetet, Herr, was ist dein Wille? A modlil jsem se, pane, jaká je tvá vůle? Soll ich nach Ukraine oder soll ich nach Afrika? Mám jít na Ukrajinu nebo do Afriky? Keine Antwort. Žádná odpověď. Und irgendwo im Hinterkopf hatte ich so einen Gedanke. A tam někde vzadu jsem měl myšlenku. Geh zu deiner Mutter und entschuldige dich. Běž za svou matkou a omluv se jí. Ich habe wochenlang so gebetet. Celé týdny jsem se modlil. Herr, wo soll ich hin? Pane, kam mám jít? Dass Gott zu mir spricht, das habe ich gar nicht gemerkt. A to, že ke mně hovoří Bůh, toho jsem si vůbec nevšiml. Weil immer wieder musste ich an meine Mutter denken. Protože jsem pořád znovu musel myslet na svou matku. Geh zu deiner Mutter und entschuldige dich. Běž za svou matkou a omluv se jí. Ich habe das nicht kapiert. Já jsem to nechápal. Irgendwann habe ich wirklich gedacht, ich muss zu einem Kurs, wie man Gottes Reden versteht. A potom jsem si říkal, musím asi navštívit nějaký kurz, jak rozumět Božímu slovu. Tak nám ke mně Bůh mluví. Und ich glaube, da wurde Gott sauer. A tam mám dojem, že se Bůh naštval. Weil plötzlich wurde es mir klar. Protože najednou mi to bylo jasné. Ich dachte wirklich, du Trottel. Jsem si říkal, ty pitomče. Was willst du in Afrika? Co chceš dělat v Africe? Oder in der Ukraine? Nebo na Ukrajině? Wenn du nur vor deiner Mutter wegläufst. Když pořád utíkáš před svou matkou. Willst du denen erzählen, ihr sollt euch bekehren und euer Leben in Ordnung bringen? Chceš jim vykládat, že se mají obrátit, dát si život do pořádku? Und du bist zu feige, um zu deiner Mutter zu gehen. A ty jsi zbabělec, aby jsi zašel za svou matkou? Egal, Afrika oder Ukraine, der Weg dahin geht nur über deine Mutter. Je jedno, jestli Afrika nebo Ukrajina, ta cesta kamkoliv vede jenom skrze tvou matku. Schaut, der Weg durch die Wüste für Israel, der hätte eigentlich nur ein paar Tage gedauert. Podívejte, ta cesta Izraelců přes poušť měla trvat jen pár dnů. Aber sie haben 40 Jahre draus gemacht. Ale bylo z toho 40 let. Wenn der Weg ein paar Tage dauert, když trvá ta cesta jen pár dní, dann kannst du ihn nicht kürzer machen. Tak ji nemůžete zkrátit. Aber du kannst ihn länger machen. Ale můžete ji rozhodně prodloužit. Und genauso ist es, wenn Gott zu uns spricht. A přesně tak je tomu, když Bůh k nám hovoří. Du kannst 40 Jahre vergeuden. Můžete promarnit 40 let. Und beten, Herr, was ist dein Wille? A modlit se, pane, jaká je tvá vůle? Wenn wir blind sind für die Wichtigkeit dieser kleinen Dinge. Pokud jsme slepí k významu těch malých věcí. Und hier denken wir falsch. A tady nesprávně uvažujeme. Wir denken Afrika oder Ukraine ist wichtig. My si říkáme Afrika nebo Ukrajina, to je důležité. Die großen Dinge. Ty velké věci. Aber die sind wertlos. Ale ty nemají žádnou hodnotu. Wenn die kleinen Dinge nicht gut sind. Pokud nejsou ty malé věci v pořádku. Schaut, Gott hat 6 Tage gebraucht, um Himmel und Erde zu erschaffen. Podívejte, Bůh potřeboval 6 dní na stvoření celého světa. Aber er braucht manchmal jahrelang, um einen Mann dazu zu bringen, sich endlich zu entschuldigen. Ale potřebuje někdy celé roky k tomu, aby jednoho muže dovedl k tomu, aby se omluvil. Wo geschehen die wirklichen Wunder? Kde se dějí ty skutečné zázraky? Denk mal nach. Uvažujte. Gott arbeitet an uns. Bůh na nás pracuje. Und wir müssen lernen, auf Gott zu hören. A musíme se naučit, jak Bohu naslouchat.
Und ich glaube, hier ist ein Riesenproblem in den Kirchen. A tady si myslím, že v církvi je obrovský problém. Ich habe auch letzte Woche Besuch gehabt von ein paar Leuten, die mich gefragt haben: Cornelius, wie spricht Gott zu dir? Ještě minulý týden mě navštívilo pár lidí, kteří se mě ptali: Cornelie, jak tobě Bůh hovoří? Schaut, das fängt an mit Johannes 14:26. To začíná tím, co je napsáno u Jana 6. 14:26. Jan 14:26. A tam je napsáno: Ale přímluvce Duch svatý, kterého pošle Otec ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko, co jsem vám řekl. Hier steht, dass der Heilige Geist zwei Aufgaben hat. Tady je napsáno, že Duch svatý má dva úkoly. Er lehrt uns. Učí nás. Und dann erinnert er uns. A připomíná nám. Das ist sozusagen das ABC, das wir lernen müssen. A to je v podstatě řečeno ABC, které se musíme naučit. Das ist die Basis von dem Reden Gottes zu uns. To je ten základ toho, jak nám Bůh hovoří. Der Heilige Geist lehrt uns. Duch svatý nás učí. Wenn du ein geistliches Buch liest, když čtete duchovní knihu, die Bibel zum Beispiel, například Bibli, oder eine Predigt hörst, nebo slyšíte kázání, dann arbeitet Gottes Geist an dir. Tak na tobě Bůh pracuje. Aber jetzt ist es theoretisches Wissen. Ale jinak je to teoretické vědění. Und jetzt will Gott es in die Praxis bringen. A Bůh to chce uvést do praxe. Und das tut er, indem er uns erinnert. A to dělá tak, že nás to připomíná. Ein ganz einfaches Beispiel. Jednoduchý příklad. Du stehst im Geschäft und denkst, ha, das könnte ich stehlen. Stojíte v obchodě a říkáte si, to bych mohl ukrást. Dann sagt Gottes Geist plötzlich, du sollst nicht stehlen. Tak vám Duch svatý řekne, nepokradeš. Ja. Das ist das ABC. To je ten základ ABC. Ihr denkt vielleicht, ja, das ist ja simpel. Říkáte si, no jo, no, ale tak takové jednoduché. Ja, das ist für manche, die von der Welt kommen, schon mal eine große Herausforderung. No, ale pro lidi, kteří přicházejí zvenku, to už může být velká výzva. Weil die haben nie gelernt, ihre Finger unter Kontrolle zu halten. Protože oni se nikdy nenaučili mít své ruce pod kontrolou. Ja. Und das geht dann noch viel tiefer, das Stehlen. No a tady to jde mnohem hlouběji. Man kann ja anderen auch die Nerven stehlen. Protože krást můžeme druhým i ty nervy. Oder die Zeit. Nebo čas. Gott will, dass wir sensibel werden. Bůh chce, abychom byli citliví. Er arbeitet an uns. Pracuje na nás. Und bringt sein Wort ins Leben. A to své slovo v nás oživuje. Als ich damals diese Messerattacke durch ein Wunder in der Disco überlebte, když jsem kdysi přežil ten útok nožem před tím diskoklubem, tak geschah genau das. Tak se stalo právě to. Gott erinnerte mich an Jona. Bůh mi připomněl Jonášův příběh. Ich stehe da mit dem Messer und denke an Jona. Stojím tam s nožem a myslím na Jonáše. Weil Gott mich daran erinnerte. Protože Bůh mi to připomněl. Und ich verstand, was er mir dadurch sagen will. A já jsem pochopil, co mi tím chce říct. Das kann dir kein Mensch ersetzen. A to vám žádný člověk nenahradí. Wir brauchen dieses persönliche Reden durch Gott. A potřebujeme tenhle osobní Boží hlas. Und oft denken wir, Gott schweigt, weil wir seine Art zu sprechen nicht verstehen. A často si myslíme, že Bůh mlčí, protože nerozumíme tomu způsobu, jakým hovoří. Wir sehen in der Bibel, dass Gott zu Propheten sprach. V Biblii vidíme, že Bůh hovořil k prorokům. Und wir denken, Gott muss immer mit Autorität vom Himmel sprechen. A máme dojem, že Bůh vždycky musí mluvit tak autoritativně z nebe. Aber das geschieht nicht immer so. Ale takhle to nefunguje vždy. Manchmal gibt Gott uns zu denken. Někdy nám Bůh dá podnět k uvažování. Und wir merken gar nicht, dass es Gott ist. A my si vůbec nevšimneme, že to je od Boha. Wir merken es erst danach. A zjistíme to teprve potom. Ich gebe euch ein Beispiel. Uvedu příklad. Ich saß mal vorm Fernseher. Seděl jsem před televizí. Und schaute den schönen Film. A díval jsem se na hezký film. Ich war damals schon auf der Bibelschule. Už jsem studoval na biblické škole. Hatte den freien Abend. Měl jsem volný večer. Und da kam Rambo. A dávali Ramba. Ja. Oh, und ich saß da und hab mir den Film angeguckt. Tak jsem tam seděl a jsem se na ten film díval. Und plötzlich habe ich so einen Gedanke. A najednou jsem měl takovou myšlenku.
In der Bibel steht doch, du sollst nicht töten. V Biblii je napsáno, nezabiješ. Meine Reaktion war, ha, ist doch nur ein Film. A moje reakce byla, ha, no, to je jenom film. Dann war der nächste Gedanke. A potom přišla druhá myšlenka. Plötzlich dachte ich an Jesus. Najednou jsem myslel na Ježíše. Wie er sagt, wer schon einer Frau hinterher schaut, sie zu begehren, hat mit ihr die Ehe gebrochen. A vzpomněl jsem si na jeho slova, kdy řekl, kdo jen na ženu pohledí chtivě, ten s ní zřešil. Und ich dachte, was hat das denn damit zu tun? Já jsem si říkal, co to má tak společného. Und plötzlich wurde es mir bewusst. Najednou mi to došlo. Es fängt schon in den Gedanken an. Protože to začíná už u myšlenek. Und das gilt auch beim Töten. A to funguje i u zabíjení. Und plötzlich wurde mir das so deutlich. A najednou mi to došlo. Wie krank das ist. Jak vadné to je. Gott hat das Leben erschaffen. Bůh stvořil život. Und ich verbringe meine Freizeit, indem ich da sehe, wie da Menschen abgeknallt werden. A já trávím svůj volný čas tím, že se dívám, jak tam oddělají lidi. Plötzlich wurde mir das so deutlich im Angesicht von Gottes Heiligkeit, wie pervers das ist. A najednou jsem viděl z pohledu Boží svatosti, jak je to zvrácené. Und habe ich ausgeschaltet. Tak jsem to vypnul. Und erst später wurde mir klar, Mensch, da hat Gott dich erinnert. A teprve později mi bylo jasné, tady ti to Bůh připomněl. Gottes Geist hat mich an Bibelstellen erinnert und hat an mir gearbeitet. Boží duch mi připomněl slova písma a pracoval na mě. Und die Frage ist, warum merkte ich während dieser Gedankengänge nicht konkret, dass Gott zu mir redet? A jak to, že jsem nepoznal, když ty myšlenky přišly, že ke mně hovoří Bůh? Ich habe mich gefragt, Jesus, warum machst du das? Já jsem se ptal, Ježíši, proč to děláš? Warum bleibst du im Hintergrund? Proč zůstáváš ve skrytu? Und die Antwort war ganz einfach. A ta odpověď byla jednoduchá. Und auf sowas kommst du nicht alleine. A na tohle nepřijdete sami. Gottes Geist sagte mir eine ganz einfache Antwort. A Boží duch mi řekl jednoduchou odpověď. Weil ich will, dass du auf Wahrheit reagierst und nicht auf Autorität. Protože chci, abys reagoval na pravdu a ne na autoritu. Denk mal nach. Uvažujte. Schaut, wenn Gott vom Himmel von donnern würde, kdyby Bůh zahrmil z nebe, dann würden wir alle hüpfen. Tak bychom všichni vyskočili. Dann würden wir es tun. A určitě bychom to udělali. Aber vielleicht ohne, dass wir etwas verstanden haben. Ale bez toho, že bychom něco pochopili. Ohne, dass wir es auch verstehen. Und bez, wollen. Bez toho, že bychom to chápali a chtěli. Gott arbeitet an unseren Überzeugungen. Bůh pracuje na našem přesvědčení. Er will, dass wir die Dinge freiwillig und aus Überzeugung tun und nicht wegen Autorität. Bůh chce, abychom věci dělali ze svobodné vůle a z přesvědčení, nejenom proto, že on to řekne. Deswegen sei sehr vorsichtig über deine Gedanken. Proto dejte pozor na své myšlenky. Gottes Geist spricht zu uns. Boží duch k nám hovoří. Und manchmal merken wir es nicht. A někdy si toho nevšimneme. Aber unsere Gedanken sind vor ihm sichtbar wie ein Bildschirm, wo wir drauf schauen und einen Film sehen. No, ale naše myšlení je před ním jako to, co běží na televizi. On vidí naprosto přesně, co si myslíme. Und er will uns verändern. A on nás chce změnit. Schaut, wir wollen immer gleich die großen Dinge erleben. My bychom rádi hned prožívali velké věci. Aber Gott arbeitet zuerst an der Achse und an den Speichen. Ale Bůh nejdříve pracuje na tom středu a na těch špicích. Und selbst wenn wir große Dinge erleben, a i když prožijeme velké věci, jetzt kommen wir dazu. Teď k tomu dojdeme. Ist das kein Beweis, dass unsere Achse und Speiche perfekt ist? Není to žádný důkaz toho, že náš střed a špice jsou v pořádku. Schaut, Gottes Wunder sind keine Belohnung für unseren geistlichen Fortschritt. Podívejte, Boží zázraky, to není odměna za náš duchovní pokrok. Denkt an die Jünger. Uvažujte nad učedníky. Sie waren integriert in die Speisung der 5000. Podíleli se na nasycení 5000. Sie waren dabei bei einem gewaltigen Wunder. Byli u úžasného zázraku. Und war das eine Bestätigung dafür, dass sie geistlich waren? A bylo to potvrzení toho, že jsou duchovní? Nein. Ne. Wir haben es in Markus 6, 52 gelesen. My jsme četli od Marka 6, 52. verš. Da steht, die Jünger waren durch dieses Brotwunder nicht verständiger geworden, sondern ihr Herz war immer noch verhärtet. Jo, měli zatvrzené srdce a ani díky tomu zázraku nic nepochopili. Das heißt, ihr Herz war verhärtet vor dem Wunder. To znamená, srdce bylo zatvrzelé před zázrakem. Und Jesus wollte
etwas an ihnen ändern. A Ježíš na nich chtěl něco změnit. Aber es hat nicht funktioniert. Ale nefungovalo to. Sie hatten das Wunder erlebt. Oni prožili zázrak. Aber ihr Herz war verhärtet. Ale jejich srdce bylo zatvrzelé. Und wir wissen nicht, was es ist. A my netušíme, co to je. Aber wir können es uns denken. Ale můžeme si to domyslet. Nicht wie oft haben sie gesprochen, wer ist von uns der Größte? Jak často se učedníci bavili, kdo z nás je ten největší? Ja, wer ist der Beste? Kdo je ten nejlepší? Guck mal, Petrus, ich habe mehr Brote verteilt als du. Podívej, Petře, já jsem rozdal víc chleba než ty. Schaut mal, Leute, was wir können. Podívejte, lidi, co dokážeme. Da ist ein Stück Brot und jetzt sind's fünf. Jo, tady je dílek chleba a najednou je jich pět. Wer weiß, aber ihr Herz war verhärtet. Kdo ví? Ale jejich srdce bylo zatvrzelé. Sie lernten nicht die Lektion, die sie hätten lernen sollen. Nenaučili se tu lekci, kterou se naučit měli. Jesus wollte ihnen begreifbar machen, dass er das Brot des Lebens ist. Ježíš chtěl, aby pochopili, že on je chlebem života. Dass er im Zentrum ihres Lebens sein muss. Že on musí být v centru jejich života. Aber das haben sie nicht kapiert. Ale to nepochopili. Das heißt, wenn Gott uns in seine Werke integriert, to znamená, když nás Bůh zapojí do svého díla, wenn wir dieses Privileg erleben, das Gott uns gebraucht, když prožijeme to privilegium, že nás Bůh používá, dann ist das keine Belohnung. Tak to není odměna. Ein geistlicher Mensch, der denkt nicht, hoho, das durfte ich jetzt erleben, weil ich was Besseres bin. Duchovní člověk si neřekne, haha, tohle jsem mohl prožít, protože jsem lepší. Ein anderes Beispiel. Další příklad. Petrus erlebte die Erfüllung seines Traumes. Petr zažil naplnění svého snu. Nicht? Wovon träumt ein Fischer? O čem asi tak sní rybář? Ja? Einmal den größten Fisch. Chytnout jednou nějakou pořádnou velkou rybu. Oder die meisten. A nebo velké množství. Und jeden Tag sind die aufs Meer raus. A oni každý den vyjížděli na moře. Und haben sich zugerufen. A volali na sebe. Wart nur ab. Jen počkej. Heute hol ich den Riesenfisch. Dneska tu rybu chytím. Ja, das waren Menschen. Byli to lidé. Und plötzlich erlebt Petrus, dass sein Boot voll wird mit Fischen. A najednou Petr zažije, že jeho loď je plná ryb. Mehr als er je geträumt hat. Víc než o čem kdy snil. War das ein Beweis, dass er ein geistlicher Mensch ist? Byl to důkaz toho, že je duchovní člověk? Nein. Ne. Er ging auf die Knie und merkte, ich bin ein sündiger Mensch. On padl na kolena a řekl, jsem hříšník. Was für Prioritäten habe ich in meinem Leben? Co za priority mám ve svém životě? Was für ein Leben führe ich überhaupt? Co za život to vedu? Und Jesus gibt ihm die richtige Priorität. A Ježíš mu dává skutečné priority. Du sollst Menschenfischer sein. Budeš rybářem lidí. Und da seht ihr, wenn Jesus uns in seine Werke integriert, a tady vidíte, když nás Ježíš zapojí do svého díla, dann arbeitet er an uns. Pak na nás pracuje. Dass er ins Zentrum unseres Lebens kommt. Aby on byl centrem našeho života. Und dass wir die richtigen Prioritäten und Werte finden. Abychom měli správné priority a hodnoty. Damit wir integriert in Gottes Plan leben können. Abychom žili zapojení do Božího plánu. Und das dauert seine Zeit. A to potřebuje svůj čas. Und das kann dir keiner ersetzen. A tohle vám žádný člověk nenahradí. Das geht nicht durch Modelle. Tam se to nenaučíte na nějakých modelech. Das muss man persönlich erleben. Tohle člověk musí osobně prožít. Dass Gott einen herausfordert. Že nás Bůh vyzývá. Und verändert. A mění. Das ist, geht nur, wenn man das auch wirklich will. A to jde jenom tehdy, když to člověk opravdu chce. Wenn ich diese Postoj hab, von der ich heute Morgen gesprochen. Když mám ten postoj, o kterém jsem hovořil dnes ráno. Das muss ein Mensch wollen. To musí člověk chtít. Du kannst nicht in Harmonie mit Gott leben, wenn du nicht diese Einstellung hast. Nemůžete žít v harmonii s Bohem, pokud nemáte tento postoj. Paulus sagt, ich will mehr. Pavel řekne, chci víc. Das ist diese Einstellung, die wir brauchen. A to je ten postoj, který potřebujeme. Schaut, im geistlichen Leben ist es ähnlich wie mit so einer Landkarte. Podívejte, v duchovním životě je to podobné jako s mapou. Du kannst auf eine Europakarte schauen. Můžete se dívat na mapu Evropy. Und dann kannst du sagen, ich habe ganz Europa gesehen. A potom říct, viděl jsem celou Evropu. Schön. No pěkné. Aber es ist so ein Unterschied, ob du ganz Europa gesehen hast auf der Karte oder ob du durch Europa gereist bist. Ale asi je rozdíl mezi tím, jestli jste viděli Evropu na mapě, anebo jestli jste ji procestovali. Ob du die Natur gesehen hast, die Luft gerochen hast. Jestli jste
viděli tu přírodu, ten vzduch nasáli. Ja, die Menschen getroffen hast. Setkali se s lidmi. Die Realität sieht doch anders aus. Ta realita vypadá jinak. Und Gott möchte uns in die Realität führen. A Bůh nás chce vést do reality. So viele Menschen bleiben nur mit der Karte. Mnoho lidí zůstává jen u té mapy. Sie leben nur mit der Theorie. Žijou jenom z teorií. Sie kommen in die Gottesdienste. Chodí na bohoslužby. Und denken, Europa habe ich alles schon gesehen. A říká, jo, jo, Evropu, tu už jsem celou viděl. Oh, jetzt redet der Pastor über Tschechien. Jo, teďkom zrovna kazatel mluví o Česku. Das habe ich jeden Tag. Jo, to znám, to čtu každý den. Ja? Wir langweilen uns. My se nudíme. Weil wir nicht in die Realität kommen. Protože nevstoupíme do reality. Gottes Geist will uns in die Realität des Wortes bringen. Boží duch nás chce přivést k realitě Božího slova. Schau, es gibt manche Menschen, die können die Theologie des Heiligen Geistes erklären. Jsou lidé, kteří jsou schopni hovořit o teologii Ducha svatého. Aber sie erleben Gottes Geist nicht. A neprožívají Božího ducha. Und die Frage ist, haben sie die Früchte des Geistes? A ta otázka je, mají ovoce ducha? Kriegen wir die zusammen? Jsi souzní s Duchem svatým? Was sind die Früchte des Geistes? Jaké je ovoce ducha? Freude, Liebe, Gutmut, Selbstbeherrschung, Geduld, sebeovládávání, trpělivost, ja? Langmut, Freude. Ja, Galater 5:22. Ja, Galatským 22. Sollte man auswendig wissen. Tohle bychom měli znát na paměť. Und dann erleben. A potom prožívat. Oder wie ist es mit den Gaben des Geistes? A nebo jak je to s dary ducha? Manche können die aufzählen. Někteří jsou schopni je vyjmenovat. Aber erleben wir sie? Ale prožíváme je? Wir müssen in die Realität kommen. Musíme vstoupit do reality. Da reicht es nicht mit Theorie. Tam si nevystačíme s teorií. Theorie ist der Anfang. Teorie, to je začátek. Und das können brutale Herausforderungen sein. A můžou to být brutální výzvy. Ich weiß das noch von meinem Leben. Já to vím ze svého života. Ich gebe euch ein paar Beispiele. Uvedu pár příkladů. Ich habe früher mal auf einem Campingplatz gelebt. Dřív jsem žil na jednom kempovišti. In einem Wohnwagen. V obytném přívěsu. So 3 Jahre ungefähr. Asi 3 roky. Und da war auch ein Ehepaar von den Zeugen Jehovas. A byl tam taky jeden manželský pár svědků Jehovových. Den hatte ich ein paar von meinen Büchern gegeben. A těm jsem dal pár svých knih. Und eines Tages war ich auf dem Weg zur Toilette. A jednoho dne jsem šel k záchodkům. Und dann hörte ich fürchterliches Husten. A slyšel jsem hrozné kašlání. Und ich merkte, das kommt von dem Wohnwagen von den Zeugen Jehovas da. A pochopil jsem, že to vychází z toho obytného přívěsu těch svědků Jehovových. Und als ich vorbeiging, kam der Mann raus. A když jsem procházel, tak ten muž vyšel ven. Die waren beide sehr freundlich. Oba byli velmi přátelští. Und er sagte, dass seine Frau fürchterlichen Husten hat. A říká, že jeho žena má příšerný kašel. Und sie waren schon beim Arzt. A už byli u lékaře. Und er überlegt sich, ob sie ins Krankenhaus sollen. A teď uvažuje, jestli jim nemá odvést do nemocnice. Und ich bin dann auf die Toilette. A já jsem šel na záchod. Und als ich dort stand. Ale když jsem tam stál. Gott kennt keine Grenzen. Víte, Bůh nezná žádné hranice. Hatte ich plötzlich einen Gedanken. Měl jsem najednou myšlenku. Was völlig verrücktes. Která byla úplně šílená. Daran hatte ich noch nie in meinem Leben etwas gehört oder gedacht. O tom jsem nikdy v životě neslyšel, ani jsem si nic nepomyslel. Ich habe noch nie eine Predigt darüber gehört. Nikdy jsem o tom neměl ani neslyšel jediné kázání. Gottes Geist erinnerte mich plötzlich an die Situation, wo Jesus im Haus von Petrus war. Duch svatý mi připomněl situaci, když Ježíš vstoupil do Petrova domu. Und die Schwiegermutter hatte Fieber. A jeho tchyně měla horečku. Und dort steht, Jesus befahl dem Fieber. A tam je napsáno, že Ježíš poručil horečce. Das war mir noch nie aufgefallen. Je to nikdy nenapadlo. Und plötzlich erinnerte ich mich daran. A najednou jsem si na to vzpomněl. Und ich spürte die Herausforderung, dass ich das Gleiche machen soll. A já jsem cítil výzvu, že mám udělat to samé. Aber wie verrückt war das denn? Já jsem si říkal, to je úplně šílené. Ich dachte, das ist ein völliger Wahnsinn. Jsem říkal, to je úplné bláznovství. Du kannst doch nicht mit einer Krankheit reden. Přece nemůžu mluvit z nemoci. Aber so steht's. Ale tak to v té Biblii je. Gut, ich habe mir allen Mut zusammengenommen. A tak jsem sebral veškerou odvahu. Und bin zu dem hin. A začal jsem k tomu muži. Ich bin noch zu meinem Wohnwagen, habe meine Bibel geholt. Šel jsem k svému obytnému přívěsu, vzal jsem si Bibli. Und dann habe ich ihn gefragt. A ptal jsem se ho.
ob ich für seine Frau beten darf. Jestli se mohu modlit za jeho ženu. Und zwar so, wie Jesus das gemacht hat. A tak, jak to dělal Ježíš. Und er wollte gucken in seiner Bibel, ob das da auch steht. A on se chtěl podívat do své Bible, je-li to tam stejně. Die haben eine extra Bibel. Oni mají svůj vlastní překlad. Und siehe da, die haben ja vieles verändert, aber das stand dort auch so. Ale hle, oni tam sice hodně věcí změnili, ale tohle tam bylo úplně stejně. Also sagt er, okay, kannst du auch machen. Říkám, dobře, můžeš to udělat. Die waren noch sehr, sehr neu bei den Zeugen Jehovas. Oni u těch svědků byli noví. Ich glaube, ältere, die hätten mit mir gar nichts zu tun haben wollen. Já si myslím, že kdyby tam byli déle, tak by se mnou nechtěli mít nic společného. Auf jeden Fall haben wir dann gebetet. Ale v každém případě jsme se potom modlili. Und das war ja eine Wahnsinnsgelegenheit. A to byla úžasná příležitost. Ich habe zu Jesus gebetet. Modlil jsem se k Ježíši. Hab ihm gedankt für das, was er für uns getan hat. Děkoval jsem mu za to, co pro nás udělal. Und dafür, dass er uns gebraucht, um für andere ein Segen zu sein. A že nás používá, abychom byli požehnáním pro druhé. Und dann habe ich zu dem Wohnwagen geguckt. A potom jsem pohledl k tomu obytnému přívěsu. Und habe dem Husten gesagt, dass er abhauen soll. A řekl jsem tomu kašli, že má zmizet. Und dann bin ich gegangen. A šel jsem. Und noch während ich auf dem Weg war, habe ich gehört, die hört auf zu husten. A když jsem odcházel, tak jsem slyšel, že přestává kašlat. Und später bin ich wieder hin. Později jsem tam šel. Standen sie beide da. A oba tam stáli. Und haben mich angeguckt. A dívali se na mě. Und gesagt, der Husten ist weg. A říkali, ten kašel zmizel. Ich habe gar nichts gesagt. Já jsem nic neříkal. Aber ich glaube, die haben angefangen, die Bücher zu lesen. Ale myslím si, že teď začali číst ty knihy. Ja? Gott integriert uns in seinen Plan. Bůh nás zapojuje do svého díla. Aber das sind Herausforderungen. Ale to jsou výzvy. Noch schlimmer war die Herausforderung für mich, als ich mal zu einem Clubhaus von einem kriminellen Motorradclub bin. Ještě horší výzva pro mě bylo, když mě Bůh vyzýval, abych šel do jednoho klubu motorkářského gengu. Das war eine völlig verrückte Sache. To bylo naprosto šílené. Ich hatte eigentlich vor, eine akademische Ausarbeitung zu schreiben. Já jsem zrovna měl v úmyslu napsat jedno akademické pojednání. Und plötzlich hatte ich auf dem Herzen, meinen ehemaligen Rauschmeisterkollegen anzurufen. A najednou jsem měl na srdci, abych zavolal svému bývalému kolegovi vyhazovač. Der war Mitglied bei diesem Motorradclub. A on byl členem toho motorkářského klubu. Also habe ich ihn angerufen. Tak jsem mu zavolal. Dann fragt er, was willst du? A on se mě ptá, co chceš? Sag ich, weiß ich nicht. Říkám, já nevím. A sagt er, du bist doch eh verrückt. Říkám, ty jsi úplně střelený. Sagt er, komm doch vorbei heute Abend. No, říkám, tak přijď večer. A ich gedacht, ich hab gar keine Zeit. Já si říkám, já nemám čas. Aber ich hab gebetet dann und hatte plötzlich auf dem Herzen, fahr dahin. Ale modlil jsem se a najednou jsem měl na srdci, jeď tam. Also bin ich dahin. Tak jsem tam jel. Da bin ich ins Clubhaus. Tak jsem vešel do toho klubu. Und so eine finstere Atmosphäre hatte ich noch nie erlebt. A takovou temnou atmosféru jsem nikdy neprožil. Ich dachte, einer wurde erschossen oder irgendwas. Já jsem si říkal, tady asi někoho zastřeli. Da war richtig miese Stimmung. Ja, takové tísnivá atmosféra. Und mein Kollege hatte keine Zeit. Ten můj kolega neměl čas. Was mache ich hier überhaupt? A si říkám, tak co tu dělám? Also bin ich wieder raus. Tak jsem šel ven. Und hab gebetet. A modlil jsem se. Bin ich wieder rein. Zase jsem šel dovnitř. Also nichts passiert. A nic se nedělo. Und bin ich wieder raus. Tak jsem zase šel ven. Hab ich wieder gebetet. A znovu jsem se modlil. Hab ich gesagt, Jesus, was ist? Hab ich mich getäuscht? Kann das passieren? A tak říkám, pane Ježíši, co se děje? Tak jsem se zmiril, i to se může stát. Was soll ich hier? Co tu mám dělat? Und plötzlich hatte ich so einen Gedanken. A najednou jsem měl myšlenku. Weil diese Atmosphäre war mir völlig fremd. Protože tahle atmosféra tam mi byla naprosto cizí. Ich war hier schon oft. Už jsem tam byl často. Und das war immer normal. A vždycky to bylo normální. Und jetzt war so richtige Finsternis. A teď tam byla taková temnota. Das hatte ich nie erlebt. Nikdy jsem to neprožil. Und plötzlich war so ein Gedanke, vielleicht ist das, wie Paulus das beschreibt, die finsteren Mächte, die hier sind. A možná to je tak, že přišla myšlenka, možná to je tak, jak to popisuje apoštol Pavel, ty temné mocnosti. Ich kam wirklich auf den Gedanken, hier könnten vielleicht ein Dämon oder Dämonen sein. A tak mi napadla myšlenka, že tam můžou být démoni. Und also habe ich gedacht, was soll ich dann machen? Tak si říkám, co mám tak dělat? Und plötzlich erinnerte mich Gottes Geist an verschiedene Bibelstellen, wo Jesus die Dämonen ausgetrieben hat. A Duch Svatý mi najednou připomněl několik míst, kde Ježíš vyhnal démony. Und ich hatte auf dem Herzen das Gleiche zu machen. A dal mi na srdce, abych udělal to samé. Ich habe gedacht, nee. Já říkám, ne. Das mache ich nicht.
Tak to já teda nedělám. Das machen die Charismatiker, aber nicht ich. Jo, to dělají charismatici, ale já ne. Ja, aber da steht doch in der Bibel. No, ale je to napsáno v Biblii. Nee, das geht nicht. To nejde. Aber Gott hat mich herausgefordert. Ale Bůh mě vyzval. Und dann habe ich Folgendes gemacht. A tak jsem udělal následující. Dann habe ich zum Clubhaus geguckt und habe gesagt, podíval jsem se k té klubové budově, wenn ihr bösen Geister hier seid, a říkám, pokud jste tady zlí duchové, und Gottes Werk blockiert, a blokujete Boží dílo, dann sage ich euch, ihr geht raus, wenn ich reingehe. Tak vám říkám, že zmiznete, když vejdu dovnitř. Und ich bin wieder reingegangen. A šel jsem dovnitř. Und die Atmosphäre war völlig verwandelt. A ta atmosféra byla naprosto jiná. Und aus der hintersten Ecke kam der Vizepräsident zu mir. A z toho nejvzdálenějšího rohu ke mně přišel zástupce šéfa. Stellte sich vor mich hin. Postavil se přede mě. Und sagte zu mir. A říká mi. Ich weiß seit 3 Uhr heute Nachmittag, dass du kommst. Od 3 hodin odpoledne vím, že přijdeš. Sag ich, hä? Říkám, co? Ich hab erst am Abend angefangen darüber nachzudenken. Já jsem o tom začal uvažovat teprve večer. Woher willst du wissen, dass ich komme? Odkud ty bys tak mohl vědět, že já přijdu? Da hat er mir gesagt, Gott hat mir das gesagt. On mi říká, Bůh mi to řekl. Da bin ich richtig sauer geworden. Tam jsem se naštval. A ich sag, was hast du mit Gott zu tun? Říkám, co ty máš společného s Bohem? Sag ich, erzähl mir keinen Scheiß. Říkám, nevykládej mi žádné kraviny. A sagt er, hör auf damit, sag mir, was Gott mir zu sagen hat. A mi říká, přestaň s tím a řekni, co mi máš od Boha říct. Und das war zu viel für mich. No a to na mě bylo trochu moc. Ich dachte einen Augenblick, jetzt müsste irgendwie ein Licht vom Himmel kommen mit einer Botschaft. Já jsem si říkal, to asi z nebe by se mělo snést nějaké poselství se světlem. Aber nichts kam. Ale nepřišlo nic. Also war ich völlig irritiert. A to mě naštvalo. Hab gesagt, wart mal, ich muss mal rausgehen. Říkám, počkej, já musím na chvilku ven. Ich muss erst mal beten. Musím se nejdřív modlit. Dann bin ich rausgegangen. Vyšel jsem ven. Dann sag ich, Jesus, was geht denn hier ab? Já říkám, pane Ježíši, co se to tu děje? Was soll ich dem sagen? Co mu mám tak říct? Ich habe keine Ahnung. Já vůbec nevím. Ich dachte, jetzt müsste irgend so eine Botschaft kommen. Jsem si myslel, že přijde nějaké poselství. Aber plötzlich erinnere ich mich an einen Bibelvers. A najednou jsem si vzpomněl na jeden biblický verš. Da sagt Petrus, seid alle Zeit bereit, jedem Menschen Zeugnis zu geben von der Hoffnung, die ihr habt. A tam apoštol Petr říká, buďte v každé době připraveni vydat svědectví o své naději. Und da habe ich was kapiert. Tam jsem něco pochopil. Ich hatte auf eine spezielle Botschaft gewartet. Já jsem čekal na nějaké mimořádné poselství. Ja, aber gibt's eine speziellere Botschaft als Jesus und das Kreuz? Ale existuje nějaké mimořádnější poselství než Ježíš a jeho kříž? Also bin ich wieder rein. A tak jsem šel dovnitř. Und sage, ich habe eine Botschaft für dich. A říkám, mám pro tebe poselství. Und jetzt hör mir zu. A teď poslouchej. Wir haben 2 Stunden haben wir über Jesus gesprochen. A 2 hodiny jsme hovořili o Ježíši. Und was hab ich gestaunt? A já jsem se divil. Was der schon alles wusste. Co on už všechno věděl? Ich war schon Jahre immer wieder gekommen. Já jsem tam roky chodil. Der hat nie was gesagt. Nikdy nic neřekl. Und plötzlich wusste ich, der wusste schon über Juden Bescheid und über Israel. A on najednou věděl o Židech, o Izraeli. Ich habe das gar nicht fassen können. Já jsem to nemohl pochopit. Auf jeden Fall habe ich ihm von Jesus Christus erzählt. Ale v každém případě jsem mu vyprávil o Ježíši Kristu. Und damals habe ich was gelernt. A tehdy jsem se něco naučil. Schaut, ich stell mir das einfach bildlich vor. Já si to představuju tak názorně. Wahrscheinlich stand er in der Ecke. Možná seděl, stál tam někde v rohu. Und irgend so ein Dämon hat ihm ins Ohr geflüstert. A nějaký démon mu tam šeptal do ucha. Bleib schön hier. Zůstaň hezky tady. Weil wenn du mit dem redest, machst du dich nur lächerlich. Protože když se budeš s tímhle bavit, tak se jenom zesměšníš. Du bist Vizepräsident. Ty jsi zástupce šéfa, viceprezident. Du kannst deinen Status verlieren bei den Leuten. Jo, možná ztratíš to uznání svého okolí. Ja? Satan arbeitet durch Lügen. Satan pracuje pomocí lží. Und drängt Menschen in die Ecke. A tlačí lidi do rohu. Und deswegen musste ich in der Autorität Jesu diesen Dämon vor die Tür setzen. A proto jsem v Ježíšově autoritě musel toho démona dostat z cesty. Damit dieser Vizepräsident frei wird. Aby tenhle viceprezident byl svobodný. Schaut, und auch da haben viele ein Problem. A už v tom mají mnozí problém. Ich war in der Gemeinde in Norwegen Pastor. Byl jsem kazatelem v Norsku. Da erzählte mir der Gemeindeleiter. A ten vedoucí sboru mi vyprávil. Dass ihn ein Mann anrief aus der Stadt.
že mu zavolal jeden muž z města, weil der hat Geister zu Hause, da spukt es. Protože mu doma strašilo. Und er wollte, dass er ihm hilft. A on chtěl, aby mu pomohl. Und er hat gesagt, nee, damit will ich nichts zu tun haben. A on říká, ne, s tím já nechci mít nic společného. Das ist doch schlimm. No, ale to je zlé. Ja, wenn wir nicht in der Lage sind, diesen Menschen zu helfen, wer dann? Když my nejsme schopni těmhle lidem pomoci, kdo pak? Wir denken oft, Jesus, mach du etwas. My často říkáme, Ježíš, něco udělej. Aber Jesus sagt, nö. A Ježíš řekne, ne. Ich will, dass du es machst. Já chci, abys to ty udělal. Das sind zwei verschiedene Dinge. To jsou dvě různé věci. Wir erwarten oft etwas von Gott, was er von uns erwartet. My někdy očekáváme věci od Boha, které on očekává od nás. Und wenn Gott etwas von uns erwartet, a když Bůh od nás něco očekává, und wir sagen nein, a my řekneme ne, dann ist das Rebellion. Tak je to vzpoura. Stell dir vor, eine Mutter sagt dem Kind, bitte räum dein Zimmer auf. Představte si, že matka řekne dítěti, uklid si pokoj. Und das Kind sagt, Mama, aber ich will, dass du das machst. Ale to dítě řekne, mami, já chci, ať to ty uděláš. Ja, hallo? No, so funktioniert das nicht. Takhle to nefunguje. Gott will, dass wir Verantwortung übernehmen. Bůh chce, abychom převzali odpovědnost. Und wenn wir dazu nicht in der Lage sind, a pokud nejsme v stavu to udělat, dann zeigt das nur, dass wir an manchen Punkten eine falsche Auffassung haben. Tak to znamená, že v některých bodech máme špatné pojetí. Dass wir eine falsche Wahrheit haben. Že máme nesprávnou pravdu. So viele Menschen haben Angst vor Dämonen. Mnoho lidí má strach před démony. Aber warum? Ale proč? Guckt einmal. Es gibt einen Unterschied zwischen Macht und Autorität. Podívejte, je velký rozdíl mezi mocí a autoritou. Und das ist der Schlüssel. A to je ten klíč. Solange du denkst, du musst das aus deiner Kraft tun, pokud si myslíte, že to musíte udělat ze vlastní moci, hast du ein Problem. Máte problém. Weil da hast du verloren. Protože tam jste prohráli. Aber es gibt einen Unterschied zwischen Macht und Autorität. Ale existuje rozdíl mezi silou nebo mocí a autoritou. Gebe euch ein Beispiel. Uvedu příklad. Stellt euch einen Polizisten vor. Představte si policistu. Wenn der auf der Straße steht, když on stojí na ulici, und die Hand hebt, a zvedne ruku, dann bleibst du stehen. Tak zůstaneme stát. Aber warum? Proč? Weil du die Autorität akzeptierst. Protože akceptujeme tu autoritu. Du kommst doch nicht auf die Idee, dass der die Macht hat, dein Auto zu zerstören. Nemáte strach z toho, že by vám zničil auto. Er hat keine Macht. On nemá tu sílu vás zadržet. Wenn der Polizist sich einbilden würde, dass er die Macht hat. Kdyby on si namlouval, že má tu sílu vás zadržet. Und sich hinter dem Busch versteckt. A schová se za keř. Und vor das Auto springt. A skočí před auto. Dann wird er platt gefahren. No, tak z něho zůstane placka. Ja. Und genauso ist es auch mit der geistlichen Welt. A přesně tak to funguje i v duchovním světě. Wir sind in der Autorität Jesu unterwegs. My jsme na cestě v Ježíšově autoritě. Wir gehen im Glauben. My jdeme ve víře. Also. Takže. Wenn ich meinem Hund sag, setz dich, když řeknu svému psu, posaď se, dann ist es Zufall, dass er sich setzt. Tak je to náhoda, když se sedne. Aber ich kann euch eins versprechen. Ale jednu věc vám mohu slíbit. Wenn du in der Autorität Jesu, zum Teufel sagst raus. Ale když v Ježíšově autoritě řeknete ďáblu ven, dann geht er. Tak půjde. Der gehorcht besser als jeder Hund. On poslouchá lépe než jakýkoliv pes. Weil Jesus der Herr ist. Protože Ježíš je pán. Das hängt nicht davon ab, wie laut du brüllst. To není na tom, jak hlasitě řvete. Und wie oft du das wiederholst. A jak často to zopakujete. Das würde nur zeigen, dass man unsicher ist. To jenom ukazuje to, že jsme nejistí. Policist steht auch nicht da und sagt stop. Policista taky tam nestojí a neříká zastavit. Sondern der vertraut in seine Autorität. Ale on důvěřuje té své autoritě. Der kaut sein Kaugummi und hebt die Hand. Jo. Zvedne, on žvíká svou žvíkačku a zvedne ruku. Und du bleibst stehen. A vy zastavíte. Die Geister müssen die Autorität Christi akzeptieren. Duchové musí Boží autoritu akceptovat. Der einfache Weg ist oft der richtige. Ta jednoduchá cesta je často ta správná. Es ist oft gar nicht so kompliziert, wie wir denken. Mnohdy to není tak složité, jak bychom si mysleli. Ich habe einen Freund, der hat einen Geist gehabt zu Hause. Mám přítele, který měl ducha doma. Der hat in Nordnorwegen Haus gekauft. Koupil si v severním Norsku dům. Und sofort fiel ihm auf, dass hier irgendwas ist. A za chvilku mu bylo nápadné, že se tam něco děje.
Und er kam selber auf die Idee, das muss eine Person sein. A on sám přišel na ten nápad, že to musí být nějaká osoba. Und nach kurzer Zeit traf er einen Nachbarn. A po nějaké době se setkal se sousedkou. Und er fragte ihn. Se sousedem a ten se ho ptal. Na, hast du den Gast in deinem Haus schon bemerkt? Tak co, už jsi potkal toho hosta ve svém domě? Alle wussten, da ist jemand im Haus. A všichni okolo věděli, že v tom domě někdo je. Und er hat gedacht, das müsste die Seele von einem Verstorbenen sein. A on si myslel, že to musí být nějaká duše zemřelého. Also habe ich ihm das erklärt. Tak jsem mu to vysvětlil. Dass die Toten tot sind. Že mrtví jsou mrtví. Ja, aber was ist es dann? Na, co potom to je? Da sage ich, das könnte ein gefallener Engel sein. A říkám, to by mohl být padlý anděl. Der hier sein Unwesen treibt. Jo, který tady dělá neplechu. Also was machen wir da? A tak co tedy uděláme? Da sage ich ganz einfach. Jednoduše. Du sagst ihm in der Autorität Jesu, dass er abhauen soll. Řekneš mu v Ježíšově autoritě, že má zmizet. Das hat er gemacht. To udělal? No, hat er mich angerufen und gesagt, der ist weg, der Gast. A říká, host je pryč. Ja. Ich habe es mal erlebt, dass ich bei einem kriminellen Motorradclub war. Prožil jsem i to, že jsem byl zase u jiných motorkářů. Und da ist eine längere Geschichte passiert. Tam má delší pozadí ten příběh. Und als ich von dort zum Auto ging, a když jsem odtamtud šel k autu, merkte ich, wie mir jemand folgt. Tak jsem si všiml, jak někdo za mnou jde. Und ich habe mich umgedreht, war aber niemand da. Otočil jsem se, a nikdo tam nebyl. Und ich lauf weiter und weiß, da ist jemand. A jdu dál a vím, že tam někdo je. Ich habe mich fünfmal umgedreht. Pětkrát jsem se otočil. Und irgendwann mal wird dir unheimlich. A to začne být nepříjemné. Was ist denn hier los? Co se tady děje? Und ich bin weitergelaufen. Šel jsem dál. Leute, ihr könnt mich für verrückt erklären. Možná si řeknete, že jsem šílený. Ich habe mich dann ins Auto gesetzt. Sedl jsem si do auta. Und merke, wie sich jemand neben mich setzt. A cítím, jak se někdo sedne vedle mě. Und dann hatte ich genug. A tam mi to stačilo. Es gibt Momente, da denkst du wirst selber verrückt. To jsou okamžiky, kdy si řeknete, asi mi přeskočilo. Und es gibt Momente, da denkst du, hoffentlich beobachtet dich keiner, die bringt dich in die Psychiatrie. A to jsou okamžiky, kdy si říkáte, doufám, že se na mě nikdo nedívá, protože by mě zavřeli na psychiatrii. Aber ich habe mich dann rüber gedreht. Ale normálně jsem se otočil. Ich habe nichts gesehen. A nic jsem neviděl. Aber ich wusste, da sitzt einer. Ale já jsem věděl, že tam někdo sedí. Und dann habe ich dem gesagt. A řekl jsem mu. Sag ich, weißt du was, du tust mir richtig leid. A říkám, víš co, je mi tě opravdu líto. Weil ich habe Vergebung erfahren. Protože já jsem získal odpuštění. Und du nicht. A ty ne. Sag ich, aber das ist dein Problem. Ale to je tvůj problém. Sag ich, lass mich in Ruhe. A říkám, nech mě na pokoji. Raus mit dir. Ven. Und dann habe ich gemerkt, wie der gegangen ist. A zjistil, viděl, jako, cítil jsem, jak zmizel. Und ich bin in aller Ruhe nach Hause gefahren. A jel jsem v klidu domů. Als ich noch auf der Bibelschule war, hatte ich fürchterliche Albträume. A když jsem byl na biblické škole, měl jsem strašlivé noční můry. Die hatte ich von meiner Kindheit an. Ty jsem měl ještě ze svého dětství. Ganz fürchterliche Albträume, immer wieder. Strašlivé noční můry, které se znovu opakovaly. Und wo ich lernte, in der Autorität Jesu zu handeln, a když jsem se naučil jednat v Ježíšově autoritě, erinnere ich mich noch an meinen letzten Albtraum, den ich hatte. Tak si pamatuji na poslední noční můru, kterou jsem měl. Ich bin aufgewacht, probudil jsem se, aber dann wusste ich, ich habe Christi Autorität. Ale věděl jsem, mám Ježíšovu autoritu. Also habe ich zum Teufel gesagt. A ďáblu jsem řekl. Raus mit dir. Ven. Hab mich umgedreht und habe weiter geschlafen. Otočil jsem se a spal v klidu. Glaubst du oder glaubst nicht, das war das letzte Mal, dass ich einen Albtraum hatte. Ať tomu věříte nebo ne, to bylo naposledy, kdy jsem měl noční můru. Es gibt Befreiung. Existuje osvobození. Für uns selber und für andere Menschen. Pro nás samotné i pro ostatní lidi. Aber wir müssen lernen, in der Realität des Geistes zu leben. Ale musíme se naučit žít v realitě ducha. Nicht nur in der Theorie. Nejenom v té teorii. Es gibt auch die Gaben des Geistes. Existují i dary ducha. Ich habe das erlebt mit meinem Freund, der Rauschmeißer Kollege war. Prožil jsem to i se svým kolegou vyhazovačem. Der kam zum Glauben. On uvěřil. Und an dem freue ich mich wirklich. A z něho mám obrovskou radost. Der kommt mich auch immer wieder besuchen. Vždycky mě přijede navštívit. Und der war hier in Komorniel Hodka. A byl tady v Komorniel Hodce. Da haben wir evangelisiert in Friedland. Když jsme měli evangelizaci ve Friedlandě. Und mit ihm habe ich Folgendes erlebt. A s ním jsem prožil tohle. Er hatte ein Frauenproblem. Měl problém s ženami. Als Rauschmeißer nicht konntest du jede Nacht eine haben. Jo, jako vyhazovač jste mohli mít každou noc jinou. Nachher war er verheiratet. Později se oženil. Das ging in die Brüche. Nakonec se rozvedl. Und dann hat er immer
Beziehungen gehabt. A vždycky měl další vztahy. Und immer kam und oh, ich bin so verliebt. A vždycky ke mně přišel a říkal, já jsem ti tak zamilovaný. Und mir ging das so auf die Nerven. A mi to lezlo na nervy. Weil ich habe ihm 100-mal versucht zu erklären, was die biblische Position ist. Protože jsem se mu 100krát snažil vysvětlit, jaký je postoj Bible. An dem bin ich verzweifelt. Ale fakt tam jsem si zoufal. Ich habe ihm gesagt, hast du dir dein Hirn weggekifft damals? Říkám, to jsi s tím hašišem vykouřil ten mozek, nebo co? Blickst du das nicht? Pořád to nechápeš? Ich habe dir das 100-mal gesagt. 100krát jsem ti to řekl. Ach, er kapiert das nicht. Ale on to prostě nechápal. Und eines Tages kam wieder. A jednoho dne znovu přišel. Cornelius, ich bin so verliebt. Ah, Cornelia, já jsem tak zamilovaný. Ich habe die Bibel genommen. Vzal jsem Bibli. Ich hätte sie ihm am liebsten über den Kopf geschlagen. A nejraději bych ho s ní praštil přes hlavu. Dann habe ich gesagt, du, wie oft habe ich dir das erklärt? A říkám, jak často jsem ti to vysvětloval. Ich verstehe Jesus, wenn er sagt, wie oft, wie lang muss ich euch noch ertragen? Ja? Já chápu Ježíše, když říká, jak dlouho vás mám ještě snášet. Mit manchen Menschen kommst du an deine Grenzen. Protože někteří lidé vás dovedou až na hranu. Also habe ich ihm das nochmal erklärt. Jsem to ještě jednou vysvětlil. Er wollte das nicht kapieren. A on to nechtěl chápat. Und plötzlich sage ich zu ihm. A nahle jsem mu řekl. Das ging so schnell, dass ich gar nicht wusste wie. A šlo to tak rychle, že jsem ani nevěděl jak. Deine Freundin hat einen anderen Mann. Tvá přítelkyně má stejně jiného. So hat er mich angeguckt. Takhle se na mě díval. Jetzt war er sauer. A teď se naštval. Woher willst du das wissen? Odkud bys to takhle mohl vědět? Da hab ich gesagt, es ist völlig egal, ob das so ist oder nicht. A já říkám, je to úplně jedno, jestli tak je nebo ne. Das, was in der Bibel steht, sollte dir reichen. To, co je v Biblii, by ti mohlo stačit. Hab ich gesagt, wir können dafür beten. A říkám, můžeme se na to modlit. Wenn das vom Herrn ist, dann soll Gott dir das zeigen. Das ist doch nicht mein Problem, habe ich gesagt. A jestli to je od Boha, ať to Pán Bůh ukáže. Můj problém to není. Also haben wir gebetet. Modlili jsme se. Nach einiger Zeit haben wir uns wieder gesehen. Po určité době jsme se znovu viděli. Dann kam er. A přišel. Sag, Cornelius, ich muss dir was erzählen. A říká, Cornelie, musím ti něco povyprávět. Ich saß abends zu Hause. Večer sedím doma. Da hatte ich plötzlich so einen Gedanke, geh zu deiner Freundin. A najednou jsem měl takovou myšlenku, běž za svou přítelkyni. Also bin ich hin. A tak jsem tam šel. Und hab durchs Fenster geguckt. A díval jsem se do okna. Und hab sie mit einem anderen erwischt. A přistihl jsem ji tam s tím druhým. Und ich kenne den ja von früher. A já ho znám z dřívějška, toho kolegu. Dann habe ich gefragt, was hast du gemacht? A mu říkám, co jsi prosím tě udělal? A sagt er gar nichts. Vůbec nic. Bin nach Hause gegangen. Šel jsem domů. Sagte, diesen Frieden, den ich habe, den gebe ich nicht mehr. A říká, ten pokoj, který mám, toho se už nevzdám. Na ich gesagt, dann weißt du aber auch, dass dich Gottes Geist dahin geführt hat. A říkám mu, tak aspoň víš, že tam vedl Duch Svatý. Weil wenn du eifersüchtig gegangen wärst, dann hättest du die Türe eingetreten und wahrscheinlich noch mehr als die Türe. Protože kdyby tě tam dohnala tvá žárlivost, tak bys vyrazil dveře a nezůstalo by jenom u dveří. Hat er nur gelacht. On se jenom smál. Aber da seht ihr, das war prophetisches Reden. Ale tady vidíte, tohle byla prorocká řeč. Gott gebraucht die Geistesgaben auch heute. Bůh i dnes používá dary ducha. Aber das geschieht nicht von 0 auf 100. Ale to nefunguje z nuly na stovku. Wir müssen lernen, im Geringen treu zu sein. Musíme se naučit být věrní v mále. Gott arbeitet an diesen Speichen. Bůh pracuje na těch špicích. Wie soll Gott uns mit den Geistesgaben gebrauchen, wenn wir noch nicht mal glauben, dass sie heute in Aktion sind? Jak nás Bůh může vyzbrojit duchovními dary, když nevěříme tomu, že by dneska mohli fungovat? Schaut, viele Menschen machen katastrophale Dinge mit Geistesgaben. Podívejte, mnozí lidé dělají katastrofální věci s duchovními dary. Aber das heißt doch nicht, dass es die richtigen nicht gibt. Ale to přece neznamená, že ty skutečné neexistují. Schaut, viele Menschen täuschen sich darin, dass sie bekehrt sind. Mnozí lidé se mýlí v tom, že jsou obráceni. Aber das heißt doch nicht, dass es keine richtigen Bekehrungen gibt. Ale to přece neznamená, že neexistuje skutečné obrácení. Ich habe mal einem Pastor gesagt. Jednomu kazateli jsem řekl. Und der war gegen die Geistesgaben, weil er gesagt hat, schaut, was da auf dem charismatischen Sektor alles schief geht. Ja, on byl proti duchovním darům a říkal, podívejte se, co se děje mezi charismatiky. Dann habe ich ihm gesagt. A jsem mu řekl. Stell dir vor, du hast ein Original Van Gogh Gemälde. A říkám, představ si, že máš originální obraz od Van Gogha. Und 100 Fälschungen davon. A potom 100 padělků. Und du weißt nicht, welches der richtige ist. A ty nevíš, který je ten správný. Tak schmeißt du jetzt alle auf den Müll? Vyhodíš všechny do popelnice? Oder suchst du das Original, weil du weißt, es ist wertvoll? Nebo budeš hledat originál, protože víš, že ten stojí za to? Da war er ruhig.
No, tak se uklidnil. Hat angefangen nachzudenken. Začal uvažovat. Wir machen einen fatalen Fehler, wenn wir alles ablehnen, nur weil manche Fehler machen. My děláme fatální chybu, když odmítáme všechno, jen proto, že to někteří dělají špatně. Das sollte uns umso mehr herausfordern, die Wahrheit zu suchen. O to víc by nás to mělo povzbudit k tomu, abychom hledali pravdu. In aller Demut. Se vší pokorou. Weil wir wissen, wir könnten Fehler machen. Protože my víme, že můžeme udělat chybu. Aber was lernen wir daraus? Ale co se z toho naučíme? Doch wieder das Zentrum. Znovu to, co je v centru. Jesus, ich brauche dich. Ježíši, já potřebuji tebe. Ich kann nicht einfach nach einem ich kann nicht nach einem Schema vorgehen. Já nemohu jít podle nějakého schématu. Ich brauche jeden Tag Gottes Weisheit. Každý den potřebuji Boží moudrost. Ich brauche jeden Tag Gottes Hilfe. Každý den potřebuji Boží pomoc. Und ich kann das nicht aus mir. Já to nejsem schopen dělat sám ze sebe. Das sind Gaben, die Gott wirkt. To jsou dary, které Bůh působí. Das ist nichts, was man in sich selber hat. To není něco, co by člověk měl sám o sobě. Was wir brauchen ist Christus. To, co potřebujeme, je Kristus. Ich möchte schließen mit einem schönen Beispiel. A uzavřu to s jedním hezkým příběhem. Schaut, ich hatte mal auf dem Herzen nach Nordnorwegen zu gehen. Bůh mi dal na srdce, abych jel do severního Norska. Später habe ich ja dann dort auch die Kirche getroffen. A později jsem se tam setkal i s církví. Aber so weit war ich damals nicht. Ale tehdy to nebylo tak daleko. Und ich hatte nur auf dem Herzen, ich soll nach Nordnorwegen gehen. A Bůh mi dal na srdce, abych jel do severního Norska. Und jetzt passiert so etwas Großes. A teď jsem si říkal, tam se stane něco velkého. Nicht Afrika, nicht Ukraine, sondern Nordnorwegen. Ani Ukrajina, ani Afrika, ale Norsko. Was war ich froh, nicht nach Afrika zu müssen. Jakou jsem měl radost, že nemusím do Afriky. Ich wusste nicht, was ich in Nordnorwegen soll. Ale já jsem nevěděl, co tam mám dělat. Aber das war mir auch egal. Ale bylo mi to jedno. Weil ich dachte, super, das wird eine spitze Motorradtour da oben. Jsem si říkal, ale to bude paráda, to bude skvělý výlet na motorce tam na sever. Aber gleichzeitig hatte ich einen Gedanken. Ale zároveň s tím jsem dostal další myšlenku. Nix Motorrad. Žádná motorka. Wohnmobil. S obytným přívěsem. Und das hat mir gar nicht gepasst. To se mi vůbec nelíbilo. Was ist das für ein Gedanke? Co je to za myšlenku? Wohnmobil, das war was für alte Leute. Obytný přívěs, to bylo něco pro důchodce. Das waren die uns den Weg versperrt haben. To byli ti, které těžko šlo objet na cestě. Ja, wo du mit dem Motorrad nicht vorbeikommst, weil die so dick sind. Ja, protože oni jsou tak široci, že jste je těžko mohli předjet. Ich war Biker. Já jsem byl motorkář. Ich wollte nicht in Wohnmobil fahren. Přece nepojedu v obytném přívěsu. Na dachte ich, vielleicht ist das auch nur eine Schnapsidee. Jsem si říkal, to bude nějaká taková alkoholová myšlenka. Aber ich hatte nichts getrunken, ja? A já jsem nic nepil. Aber ich habe dann so gedacht. Ale uvažoval jsem takhle. Jesus, also wenn das von dir ist, dann musst du mir ein Wohnmobil beschaffen. Říkám, pane Ježíši, je-li to od tebe, musíš mi sehnat obytný přívěs. Weil ich habe kein Geld. Protože já žádné peníze nemám. Die Zeit verging. Čas ubíhal. Es war noch eine Woche bis zur Abfahrt. A byl týden do odjezdu. Ich packte mein Motorrad. Já jsem si balil věci na motorku. So grausam kann das Leben sein. Tak strašlivý ten život dokáže být. Im Moment, wo ich das Motorrad packe, a v ten okamžik, kdy už jsem to vázal na tu motorku, weil nächste Woche war eine Konferenz, protože další týden byla konference, ich wollte zurückkommen und auf das gepackte Motorrad springen und losfahren. Chtěl jsem se vrátit, skočit na zbalenou motorku a vyrazit. So habe ich mich gefreut. Tak jsem se těšil. Und in dem Moment krieg ich einen Anruf. A v ten okamžik jsem dostal telefonát. Und ein Mann, den ich überhaupt nicht kenne, a člověk, kterého jsem vůbec neznal, der fragt mich. Se mě ptá. Cornelius, brauchst du mein Wohnmobil? Cornelie, potřebuješ můj obytný přívěs? Weil ich am Schock gekriegt. No, jsem byl v šoku. Weil ich hatte niemanden erzählt davon. Já jsem o tom nikomu nevyprávěl. Ich merkte ja, das ist ein Wunder. Já jsem pochopil, že to je zázrak. Aber ich war völlig wie soll man sagen, also das war zu viel für mich, zu schnell. Ale pro mě toho bylo trochu moc a hlavně rychle. Ich hatte mich so gefreut auf die Motorradtour. Já jsem se tak těšil, že si to užiju na motorce. Und mir passte nicht, was der sagt. A mi se vůbec nelíbilo, co říkal. Brauchst du mein Wohnmobil? Potřebuješ můj obytný přívěs? Weil ich brauchte es nicht. Já jsem ho nepotřeboval. Also habe ich zu ihm gesagt. A tak jsem mu řekl.
Woher willst du wissen, dass ich dein Wohnmobil brauche? Odkud bys tak mohl vědět, že potřebuju tvůj obytný přívěs? Na sagt er, ich habe dich vor ein paar Monaten predigen gehört. Víš, já jsem tě slyšel před pár měsíci kázat. Und während der Predigt hatte ich auf dem Herzen, der soll dein Wohnmobil haben. A během toho kázání jsem měl na srdci, tomu bys měl dát svůj obytný přívěs. Na sagt ich, wann war das und wo? A říkám, kde to bylo a kdy? Ja, da und da. Tam a tam. Na sagt ich, und warum meldest du dich erst jetzt? A říkám, a proč se hlásíš až teprve teď? Sag ich, ich hab noch eine Woche. Říkám, já mám jeden týden před odjezdem. Hat er genauso zurückgegiftet? A on stejně jedovatým hlasem odpověděl. Ich wollte halt mein Wohnmobil nicht hergeben. No, protože jsem ti ho nechtěl dát. Ist das nicht wunderbar? Není to úžasné? Er will sein Wohnmobil nicht geben. On mi ho nechce dát. Und ich will's nicht haben. Já ho nechci mít. Da seht ihr das Problem Gottes. Tady vidíte, jaký Bůh s náma má problém. Der hat's nur mit Trottel zu tun. Má to těžkou práci s hlupáky. Ja? Der hat ein paar Monate gebraucht, um diesen Typ dazu zu bringen, mir sein blödes Wohnmobil zu geben. Potřeboval několik měsíců na to, aby přesvědčil tohohle chlápka, aby mi dal svůj pitomý obytný přívěs. 6 Tage hat er gebraucht, um Himmel und Erde zu erschaffen. 6 dní potřeboval na to, aby stvořil nebe a zemi. Und bei mir hat's noch länger gedauert. A u mě to trvalo ještě déle. Ich saß also in dem Wohnmobil bin nach Nordnorwegen. A tak jsem sedl do obytného přívěsu a jel jsem do severního Norska. Was hab ich gekotzt? Bylo mi na zvracení. Das war grauenvoll. Bylo to strašné. Die ganzen Motorradfahrer sind an mir vorbei. Všichni ti motorkáři mi takhle museli objíždět. Ja? Manche haben mir den Finger gezeigt. Někteří mi ukázali. Ja? Weil sie endlich vorbeikamen. Ja. Když už konečně se jim podařilo mě předjet. Ich habe gesagt, ja, ja, der Herr segne euch. Ich říkám, euch. Ano, ano, ať vám pán Bůh požehná, jak já vám rozumím. Ja. Also, so bin ich in den Polarkreis gekommen. A tak jsem dojel až na ten polární kruh. Und eines Nachts höre ich so knistern auf dem Dach. A jedné noci slyším takové křupání, takové. Es war Frühsommer. To bylo krátce před létem. Ich mach die Tür auf. Otevřu dveře. Alles weiß. Všechno bílé. Es hatte geschneit. Začalo sněžit. Leute, da habe ich die Tür zugemacht. Zavřel jsem dveře. Und hab nur gedacht, was würde ich hier mit meinem Motorrad machen? A říkal jsem si, co bych tady dělal s motorkou. Leute, da bin ich auf die Knie. A tam vám můžu říct, tam jsem poklekl. Und hab Gott gedankt. A Bohu děkoval. Und Vergebung gebeten für meine Blödheit. A prosil za odpuštění za svou blbost. Gott hat einen Plan. Bůh má plán. Der integriert uns da rein. A on nás do něj chce zapojit. Aber da seht ihr das Problem. A tady vidíte ten problém. Wir wollen oft nicht. My často nechceme. Wir wissen es oft besser. My to často víme lépe. Ja? Und wir müssen lernen, im Geringen treu zu werden. A musíme se naučit být věrní v mále. Denn die geringen Dinge, die sind extrem wichtig. Protože ty malé věci jsou mimořádně důležité. Guckt, alles Große besteht aus kleinen Teilen. Všechno velké se stává z malých částí. Da ist Maschineningenieur. No, jakýkoliv stroj. Ja, oder andere Leute. Nebo lidé. Die könnt ihr fragen. Můžete se jich zeptat. Riesengroße Maschinen. Obrovské stroje. Die funktionieren nur, wenn die ganzen kleinen Teile exzellent sind. Ty fungují jenom díky tomu, že tam jsou ty malé dílky a jsou v pořádku. Und genauso ist es auch in unserem Leben. A přesně tak je to i s naším životem. Die kleinen Dinge sind eigentlich die großen Dinge. Ty malé věci jsou vlastně ty velké. Denn protože das Ziel sind nicht die großen Dinge. Cílem nejsou ty velké věci. Schau, das Ziel ist doch nicht, dass ich einen Anhänger bekommen habe. Cíl přece nebylo to, abych dostal přívěs. Oder ein Auto. Nebo auto. Das ist doch nicht das Ziel. To není cíl. Sondern dass weitere Menschen zu Christus kommen. Ale přivést další lidi ke Kristu. Dass sie in Harmonie mit Gott kommen. To, aby oni přišli do harmonie s Bohem. Dass sie lernen im Geringen treu zu werden. Aby se oni naučili být věrní v mále. Dass Christus sich in ihnen verwirklichen kann. Aby se Kristus v nich uskutečnil a realizoval. Da ist das Ziel. V tom je cíl. Das heißt, wir müssen umdenken. Musíme se naučit uvažovat jinak. Wir sollten so denken. Měli bychom uvažovat takto. Gott, Bože, du kannst große Dinge tun. Ty jsi schopen dělat velké věci. Das ist deine Sache. To je tvá věc. Jetzt hilf mir aber in den kleinen Dingen treu zu sein. Ale pomoz mi být věrný v mále. Damit ich
dir dienen kann. Abych ti mohl sloužit. Schaut euch Josef an. Podívejte se na Josefa egyptského. Hatte Gott nicht einen großen Plan mit ihm? Neměl s ním Bůh úžasný plán? Hungersnot in Ägypten. Hlad v Egyptě. Das Volk Israel war in Gefahr. Izraelský národ byl v nebezpečí. Und Gott reagiert darauf. A Bůh na to zareagoval. Wie bringe ich die durch die Hungersnot? Jak provedu ty lidi tou nouzi? Gott sieht, ich muss da einen Mann an die Spitze von Ägypten bringen. A Bůh vidí, že musí do čela Egypta dostat nějakého člověka. Der soll ein Segen werden für die ganzen Menschen. Který má být požehnáním pro všechny ty lidi. Jemand nach oben zu bringen ist gar nicht schwer. A dostat někoho nahoru, to není vůbec těžké. Jeder will nach oben. Každý chce nahoru. Aber da oben ein Segen sein, das ist eine ganz andere Sache. Ale být nahoře požehnáním, to je úplně jiná věc. Was sagte Josef am Schluss zu seinen Brüdern? Co řekl Josef na konci svým bratři? Ihr habt es böse gemacht. Vy jste udělali zle. Aber Gott hat es gut gemacht. Ale Bůh měl svůj plán. Und hat mich hergesandt. A poslal mě sem. On udělal to dobré. Er spricht von Sendung. On tady hovoří o poslání. Wie sendet uns Gott? Jak nás Bůh posílá? Wir wissen, wir haben den Missionsbefehl. My myslíme na to misijní poslání. Manche warten auf ein Licht vom Himmel. Někteří čekají na světlo z nebe. Oder eine schöne Aussendungsfeier. Nebo na nějakou hezkou slavnost vyslání. Wie war Josef gesandt? Jak byl vyslán Josef? Von den Brüdern verprügelt? Zmlácen od bratři? In den Brunnen geschmissen? Vhozen do studny? Als Sklave verkauft? Prodán jako otrok? Dann musste er als Sklave arbeiten. Pak musste er jako otrok pracovat. Kommt unschuldig ins Gefängnis. Jako nevinný se dostane do vězení. Und wird dort vergessen. A všichni na něho zapomenou. Das ist genug, um einen jungen Mann zu einem Psychopathen zu machen, der nach Rache sinnt. A to je dost na to, aby se z mladého člověka stal psychopat, který netouží po ničem jiném než po pomstě. Oder? Nebo? Es ist eine Schule, um aus einem Mann einen gesegneten Diener zu machen. Je to cesta, jak z jednoho muže udělat služebníka, který bude požehnání. Es ist die Frage, ob ich mich an Gott halte oder nicht. A to je ta otázka, jestli se Boha držím nebo ne. Was tat Josef? Co udělal Josef? Überall wo er war, versuchte er im geringen treu zu sein. Všude, kde byl, zkoušel být věrný v mále. Er gab sein Bestes als Sklave. Jako otrok dělal to nejlepší. Und der Lohn war Gefängnis. A odměnou mu bylo vězení. Da kannst du doch denken, es bringt doch nichts. Tam mu mohlo dojít, tak ničemu. Aber der Josef zeigte Postoj. Ale Josef tady ukázal svůj postoj. Dann hat er eben dort das Gute und Richtige getan. I v tom vězení dělal to, co bylo dobré a správné. Und innerhalb von einem Moment war er oben. A potom během okamžiku byl najednou nahoře. Und er war dann verantwortlich für die Verteilung von Brot. A on byl zodpovědný za rozdělování chleba. Und jetzt überleg doch mal. A zkuste uvažovat. Meinst du, Josef hat die Sklaven vergessen bei der Brotverteilung? Myslíte si, že Josef zapomněl na otroky při rozdělování chleba? Meinst du, er hat die Gefängnisinsassen vergessen? Myslíte si, že zapomněl na vězně, když se rozdělovalo jídlo? Jeder andere hätte da oben gesagt. Každý jiný tam nahoře by řekl. Die Gefangenen bekommen nichts und die Sklaven nur die Hälfte. Jo, vězni nedostanou nic a otroci jenom polovinu. Aber nicht Josef. Ale ne Josef. Weil er selber Sklave und Gefangener war. Protože on sám byl otrok a vězeň. Und da siehst du, wenn Gott einen Menschen sendet, a tady vidíte, když Bůh člověka vysílá, dann geht das nicht nur sonnige Tage. Tak to není jenom ta růžová cesta. Das kann durch gewaltige Probleme führen. Ale to může vést přes obrovské problémy. Und dann beten wir Gott, ändere meine Umstände. A potom se modlíme, Bože, změň ty okolnosti. Aber Gott arbeitet durch die Umstände an uns. Ale Bůh pomocí okolností pracuje na nás. Den Glauben müssen wir haben. Protože potřebujeme víru. Ich bin auch in katastrophale Lebensumstände gekommen. Já jsem se také dostal do katastrofálních životních okolností. Wo man panisch und hektisch werden kann. Kdy člověk se dostává do paniky a hektického jednání. Da gilt's. A tam to platí. Dass wir auf Jesus schauen lernen. Že se učíme hledět na Ježíše. Und sagen, Herr, hilf mir jetzt das Richtige zu tun. A řekneme, Ježíši, pomoz mi udělat to, co je správné. Ein Segen zu sein für die anderen. Být požehnáním pro druhé. Und das zu lernen, was ich zu lernen habe. A abych se naučil to, co se naučit mám. Wir sind gesandt. Jsme vysláni.
Du brauchst nicht denken, ich kann Gott erst dienen, wenn ich in besseren Verhältnissen bin. Nemusíte si myslet, že Bohu můžete sloužit, až když budete v lepší životní situaci. Nein, da wo du jetzt bist, arbeitet Gott an dir. Ne, tam kde teď jste, na vás Bůh pracuje. Und da wo du bist, kannst du ein Segen sein für deine Menschen. A tam kde jste, můžete být požehnání pro druhé. Amen. Amen. Ich will noch kurz euch sagen, jen krátce bych vám ještě rád řekl. Hat mit dem Thema nichts zu tun. Teď už nic s tématem. Weil ich heute gefragt wurde. Protože se mě dneska někdo ptal. Ich mache ja nicht nur diese Straßenevangelisationen. Nedělám jenom tu pouliční evangelizaci. Sondern man kann auch andere Evangelisationen machen. Ale můžeme dělat i jiné evangelizace. Diese Vorträge jetzt, das waren Vorträge für gläubige Menschen. Tyhle přednášky, které tady proběhly, jsou přednášky pro věřící. Wenn ihr wollt, können wir auch Evangelisationen machen mit Themen für Nichtgläubige. A pokud někdy budete chtít, můžeme dělat evangelizace pro nevěřící. Ja, ich přednášky. Zwäng mich nicht auf. Já se jako nevnucuju. Ich bin schon froh, dass ich diese Woche kommen durfte. Jsem rád, že jsem tenhle týden mohl přijít. Sonst wäre mir echt langweilig gewesen. Da. Protože bych se tam asi nudil. Also vielen Dank, dass ihr mich ertragen habt. Takže díky moc za to, že jste mě snášeli. Ich hoffe, wir sehen uns wieder. A já doufám, že se někdy uvidíme znovu. Spätestens im Himmel. Nejpozději v nebi. Ja? Also, macht's gut. Takže ať se vám vede.